Vítáme vás u nekonečného seriálu Tlučhořovi. Aneb byli jsme a budem. Autoři? Oldřich Kaiser. A Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová. Jiří Lábus. Páťa Tlučhoř. Oldřich Kaiser. Růžena. A Patrik. Oldřich Kaiser. Mirko Hill a Dominik. Jiří Lábus. V dalších rolích? Oldřich Kaiser. A Jiří Lábus. Český rozhlas Dvojka. Nevěř nikomu. Tak si představ, Paťko, co mi řekla. Ta prcková dneska. Jsme se bavili, víš, ve škole. No, tak spolu vaříme, že jo, v té družině. A říkala... Ahoj, prosím tě, nenosíš moje prádlo? Kdo? No ty, jestli jsi nedala... Já? No. Kde bych vzala to prádlo? Já nemůžu najít. Já bych to mám navrýt, prosím tebe. Já mám jedno od Spartakiády, ještě před 40 lety. No, tak kde je zase to moje prádlo? Ty prencle, jsem cvičila. No, tak ty to máš vídat, ne? Jak jsem cvičila, jak se to jmenovalo? Radostná jar, ta skladba. Jsem cvičila, pane. Ještě mám tenýrky, se mi trošku... Tady se mi trošku jako to rozpárala a jde to. Pořád se do toho ještě vejdu. Patriku! No. Co je? No, teď... Ty máš moje spodničku. Ježišmarja, Patriku, no, co to nosíš? No, jsi nějaký ten, jako, transibis, nebo jak jsi to říká, transibis, nebo jak ne, jsi to říká těm letěm. Transsexuál, to se Patrik není. No transinvánil jsi, no. Ale co to povídáte, transsexuál. Ale protože máme sraz, no tak jsem se to zál, no. Jaký sraz pro Boha, co to znamená sraz? Jako, a to máš na toto prádlo na srazu, nebo co? No protože, rozumíš, jako, dítě to hrozná svoboda, tak když chce se někdo rozhodnout prostě, že bude jiný, no tak proč není jiný? Což má napročno si ženský prádlo, no, prosím no, tebe. No tak jestli chceš být jiný, no a proč bys měl být jiný? Zase v tom, já ti říkám, oni ti lidi tak zblbnou, hele, jo, tahle ta IC, jo. Takhle tak, IC, prosím tebe, co to? No, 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 jak mají tu zkratku, Jo, CIA, myslíte, ty tři písmena, no jo, tak to, a to s tím Patrik nemá co dělat, že nosí spodničku tady poruženě, to přece... Ano, dobře, no tak když máme sraz, tak co, prostě demonstruji, rozumíš, říkám svůj názor, ne? No, názor, ale kdo se máme... Co tím demonstruješ, Patrik? No tak, ale já teďko nemám v čem chodit, no to je výborný, tak si to, prosím nás... Hele, Patriku, pojď takhle. Co tím demonstruješ, Patriku, řekni? Hele, běžte si to, Hargo, takhle, tak běžte vedle. On se bebe ruštiny šaty, já za to nechápu, co to děláte. Ale to prosím tebe, co já to vím, oni no. Úplně zblbnou, prosím tě, ty lidi se aj. No to jsou tady ty takový, že každý říká, že dneska může se všecko. Dneska už se může všecko. Dneska se může chodit nahatej po ulici. Ale prosím tě, mají to promyšlený, co myslíš? Vrbka, když jsem byl v hospodě, když jsem byl u stromu, co myslíš, že říkal Vrbka? No co Prcková říkala, jsem ti neříkala, co řekla Prcková. Co řekla no Prcková? To mi Vrbka neříkal, co řekla Prcková, děti neznám. Ale prosím tebe, to by se to neříkala. No děti, jak by přišel k Prckovi Vrbka? Vrbka, opýtej celý den, co ten může slyšet, prosím tebe. Prcková ten mi to říká. Ten tak Prcka, ale no. Že by znal Prckovou, to ne. No to teda ne. No to nezná, no, to bych věděl, že by znal. No co říkala? Prcková, že je to zajímavé, jak se teďka, dny jsou čím dál kratší už zase teďka nějak. Ne, že prejte, no tak je díl noc. No, a min den, říkala, že to mají na svědomí nějaký ty americký pokusy, jak no tam dělají s těma jo. Jadernýma, no to nebo s čím, tím jádrem, nebo s čím to, že to oni určitě, to, no protože ten prach se pak no. Dostane i sem, jako přes no. K nám do Čech. No oni to štěpí, že jo, no, tak když rozštípneš. Špalek, že jo, no. To taky furt, že jo, dělají tyhle ty pokusy. To jsou ty Američani, že jo, no, to nebylo. Ne, no to nebylo, když tady vládli Rusy. Oni vědějí, oni tom, hele, já ti řeknu, já ti něco, jo. Oni to to vede pár lidí. Přátelé, promiňte, ale musím vám říct, že jsem viděl také spodní prádlo, co má Patrik na sobě a sluší mu to. To není špatné, jak to Patrikovi. Docela mu to sedne, to spodní prádlo té rušky. Opravdu jo, to teda musím potvrdit. Ano, dobře, že mu sekne nebo nesekne. A co ty tomu říkáš, Mirko? Co myslíš tyhle ty trojčata? Jaký trojčata? No, kdo tam má trojčata? Kdo ale, zase, ale ne, jak to tam spadlo s těma letadlama. Ale dvojčata probíhá to, že ježišmarja, no, že už jich bylo víc ale ještě, ne? No, samozřejmě to byl útok těch cizích mocností, no, samozřejmě, no. Že jo, samozřejmě to byl... Ježišmarja, no, tak se může zblázdit, nebo co? Co, prej ti to sluší, říkal Mirko. Jo, ale vypadá jo, to no. Dobře, dneska se to nepozná, dneska je ta unisex móda, že jo, dneska nevíte, jestli to nosí velbloud, zebra nebo člověk, ty věci, no, to máte jedno. O čem jste debatovali? Ale o těch tu trojčatech, nebo dvojčatech, no, tam do toho,
tam jaký ten, taky jsou divný, tam je taková jenom malá díra byla, že jo, když to letadlo spadlo. A jak toho, že tam byla jaká díra, co pak tam byl u toho, prosím prostoru. Tebe? Vojenského prostoru. Ty myslíš, že toho Pentagonu, jo? No jistě, že jo, tam byla díra 2x2 metry, přitom to letadlo jak je velký, hele. To mi neříkej, že to... Prosím tě, to není možný, tačko, taková bylo, malá díra, že by tam byla. No, byla malá prosím díra. Tebe, teď, no. To je jak hrobí maminky. Já se na ní vzpomenu, ježišmarja, ty se s ní choval tak sprostě vždycky. Ale nechci to, prosím tě. Tak já nevím, že mluvím o díře a ty no. Si vzpomeneš na maminku. No tak ježišmarja, ty tam měla, ježiš, ten hrob, ten byl taky... A taky tak, no, musíme, ten byl taky malý, taky se dal vedle. Ale za chvilku jsou dušičky, musíme nahr. Letos tam půjdeš, to bych tě měla přimásat řetězem, abys tam za maminkou nešel. Přimásat za mnou řetězem půjdeš tam. Jako myslíš jako tati, jako, že to bylo všechno promyšlený, jo? Že to mají. To víš, jo, s tou nebolou taky. Že jo? Jakou nebolou, co to melete, nebola. No, nebola, bola, ta... Ebola. No, ebola. No, no, to víš, jo. To z Afriky teďka přišlo, to přišlo z Afriky, že jo, ta nemoc. No, to nemuselo přijít z Afriky. Nějaká ta opice tu tam chytla, od nějaký... Víš, jak to vrbka mě říká. A co říkal vrbka? No, protože mají tyhle ty, že jo, ty zkumný ústavy, že jo. Teď to tam taky štěpě, že jo, různý tyhle ty, pak stačí vrtulníkem to naházet do ty gaga. Tohle, že se tam děje, no, no, do gangy, nebo do gangy to klidně, že ono to... Já tako myslíš jako do gany, jo? No a proč by ne? Do gany! No. A proč by to tam porážkovali, bože, buď z toho nic neroste? No to víš, že jo, do vany to šoupnou. Co pak tam roste ebolovník z toho, ale nebo ne, něco? Ne, do vany, do gany. No ty říkám do gany, že jo? No, teď to dostanou všichni, já tomu nevěřím, oni to mají prsty, to víš, jo, a to řídí jenom pár lidí, jenom pár, oni jsou takhle domluvený, no, to víš, u nás jo. V rodině neřídí nikdo tady, no, tady, no jo, no, tak neřídí proto, nikdo, to, tak já nevím, ale co povídáš, tady to řídíme já, že jo, no to jo, to, no to, ty se nesmíjí, tačko, ty to řídíš, no, ty řídíš ty. Akorát tamhle, kolik vypěš piv, ty, Transylvánii, nech ho, prosím tebe, no tak co, no, tak mi neříkej, no tak, a jak ti mám asi říkat? Ty, to taky všecko s tím souvisí, to víš, no. To kdy, hele, a má to logiku, no. Má to logiku, no, to myslíš taky, když byly mandelinky, no. Co myslíš, no. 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 Jaký mandelinky? No, no, no ty bramborový, no, tyhle, ty, no, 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 to taky jsem, Američan to přinesli, no, no, ježišmarja, to mi taky říkala jedno, no. Kdo mi to říkal, to mi říkala ta, no, Kavrhelová přece, ještě, když jsme byli spolu na svazu, jsme, no, to, no, no, taky říkala, víš, říkala Maruška, když taky musím narozeně, musím napsat pohled, Marušce, bude narozeně, tak akorát už nechodí. Sergej nevěděl, co s tím má dělat. Jaký Sergej? No chroch. Nikita Sergejevič, no. Ano. No tak Nikita. Ten plešom takovej malý. No, ale neříkej plešom. To byl takový zloprcek, ten se tam rozčilil, tam vždycky vzal tu botu, to umlátil, nebo tam ten dědek. Protože nevěděl, co s těma mandelinkama má dělat. Toho bylo plno, celý Kreml. Prosím tě. Kreml, mandelinka, tam jsou Rusy, občas Šváby, to je celý, ale co by tam byly mandelinky, o tom nevím teda. No, no prej se to tam až dostalo. To jsou, prosím vás, takové všecko fámy. Ale já si ani, myslím, že to je taky nevěděl, určitě. Člověk nevěděl, že se Hill jmenuje potom, když by se měl říct těma všema teoriema s pikleneckýma podát. No buchu, jak se jmenuješ taky ty. No, přátelé, no, tak... Třeba jsi taky nasazený sem k nám si. Přišel najednou, no, že jo? Jo? A co mám tady jako dělat? Že vás mám jako rozložit? Prosím vás, rozložili jste už 10 let nebo 20 let jste rozložený. Prosím tě, já vás budu ještě rozkládat. Kde jsme byli, takhle jsme drželi pohromadě. Že jo, tačko, takhle jsme se drželi. Takhle, a jak jsem Vědeček přišel, tak to celý tady rostl. Taky v tom mají ruce tyhle ty si. Přátelé, tak já jsem takhle zvedený si a ještě mi řeknete, mě osočíte jako špiona nějakýho nebo co, ne? To stane tohle. To už opravdu je přes míru tohle. No, a teď se rozměří tlak, jste mi tak rozčil, že se rozměří tlak. No to si běžu, jak to vám řeknu, jak to dopadlo za minutu. Doufám, že puknu taky. No, ale prosím tě, tati, nemůžeš všecko takhle, rozumíš, to je konspirace úplně na palici. Jo, to bys nemohl věřit ničemu. Já už taky ničemu nevěřím. No. Mireček, zrudnul jak krocan, prosím tebe, zrudnul jak krocan. Já už nevěřím ani sobě. Já něco řeknu a já si nevěřím. No, tak já tě nevěřila nikdy. Ani když se řekl ano, jsem tě nevěřila. To se tak poťoukla, kechtal, už byl připitej, s tou slivovicí tam. A tak jsi to řekl, no taťko, jak jsi to řekl, pamatuješ? Já jsem tě držela takhle za ruku, měla jsem ty bílý, ty krafiáty a řekla jsem ano, tak odaně. A ty jsi řekl, pokud, ano, co to vás to řekl? Ahoj, mami, ty držíš mě. Ježíš, promiň, no, a to jsi mě teda, a když jsi mě říkala, jak mě věříš? No tak to jsem musela říct, to by maminka nepřežila, kdybych to neřekla. Že Bůh ví, jako to s tebou bylo, taky jsi navedená. Já jsem vedená, já co jsem vedená, ty,
Co pak jsem nějaká manička, aby mě bodila nějaká loutka tamhle, nebo co to meleš, prosím tebe? Jaká... Přátelé, ten tlak je odcestný, mám dolní 150, to je hrozné. Já jsem před smrtí, přátelé, já jsem před koncem tady. No, a to je jedno z našich hlupých řečí, tohle se taky rozčiluju. Teď jsem si to měřil vzadu. No, co je, Mirko, jsi nějaký rudý úplně, no, co? No, rudý jsem si. No, dobře, bude to si matlak z toho, no. Co pak? Uklidně se. Já jsem špion, já špion, já básník, Paříž. Ne, já jenom jsem špion. Nejsi špion, no. Ale máš špiona, to jo. Co? Co, jakýho, co? Zvaz nechte to, já jsem... To jsou takové ty teorie na nic, tohle, to za chvilku budem říkat, že úterý není úterý a úterý čtvrtek, no tak to taky potom takovýhle, to už opravdu se může myslet, že já nevím co, že... No, když bylo léto, tak bylo léto a já najednou nemáš léto a už je rovnou tenhle, že jo, No to je pravda, že se to počasí hodně teda změnilo teda, teď těma pokusama, co dělají v těch laboratořích, to jsou takový ty různé, jak tam... Oni to prdnou do moře, že jo, no, tak to jsem taky a co gejzíry a už ta sopka, ta, kde to bylo? Vensko, ta... Ejakulakrata. No tak ejakulace. Co to jaká to sopka to byla, jsem to meleš, prosím tě. Ale ne. No to myslíš, že ne? To vybuchlo, to ukazovali v televizi, jak to tam, a potom letadla dva měsíce přes to tam. Dej to do kreatoru a je to. Co če? No. Do reaktoru proba, nebo co to povídáš? No, však taky ten reaktor, ten tupej udělá paseku ve světě. Ale takhle to prostě, abych to takhle neviděl. Svět chce být klamán, to je jediné, co vám můžu říct, jo. A vy furt jenom na tu Ameriku, a co Rusáci? No tak, ty nech na pokoji, tačko, a to ty Patriku taky, ty nech na pokoji. Panečku chytrolí, no rozumíš, ten si to, ten to dělá dobře. No, ten sportuje, ten se pere s tigrem, protože ví, že pak přijde něco horšího, pak se bude brát sebolou. No a to aspoň, že vyhraje. A ten by přepral to, víš, jo? Bude otužilej. Máš někde v Rusku ebolu? No nemolou. No to by, že ne. No to tam to určitě ještě není. Tam, ježišmarja. Kdyby udělali, tak ať udělají zase takovou zeď. Jak byla. A aby se tam nedostalo, to oni udělají. No to přeskočí, prosím vás, to může přeskočit. Jak by tam mohlo přeskočit? Jsou taky prevíti ty pacienty, že to přeskočí tu zeď a je to tam zase, no to zasviní a... No, ježišmarja, no. Tak tam dají vůstnatej drát a je to. Nikdo se nedostal, když to tam... Když to tam měli, takhle zavedený ještě pod proudem, no, už jste. Vidím tu nebolu, jak no, se to tam škrábe. To nebyl žádný takhle... A už by to odpadlo. Tomáš, tak je to všecko, to je zanesený. Ježišmarja, s váma je debata, opravdu. Prasečí chřipka, pak je ptačí chřipka, prostě pak je housenková chřipka, jsou různý tamhle bleší chřipka, všecko jsou různý chřipky. No, protože to jsou zase lobbysti, a rozumíš, který chtějí, a rozumíš, aby prostě šli na trh jako jejich léky, že jo? No, protože je všechno vymyšlený, co myslíš, že? Myslíš, že oni nemají protilek na tu ebolu? A jaký lék, co to mají? No ne, jasně, že to mají takhle spočítaný. Já bych měl protilék, ať tam nejezdí do těch států, a bude to, a nepřinesou to sem. Pořád to musí všechno nějak tam lítat, někdo někam zpátky, tam a zpátky, taťko. Přátelé, řeknu vám jednu věc. Vymknutá doba ze svých kloubů šílí. To řekl Hamlet a platí to do dneška. No vidíš, a ten byl určitě taky u těch se, aj. To byl další díl nekonečného seriálu Tlučhořovi. Kdy bude další? Zase příště. Aha. Ta dvojice? Jo. Vítáme vás u nekonečného seriálu Tlučhořovi. Anet byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružina a Patrik, Oldřich Kaiser, Mirko Hýl a Dominik, Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Český rozhlas Dvojka. Papoušek.
Ale je krásný, no, podívej, jaké je hezky zbarvený, takový modro a, jaké, a ta hlavičku no. Má takovou pěknou. Hergot, ale zase se podělal. Krásný papouch, teda ten nádherný. A kde jsi to, Ruško, že jsi to přinesla najednou? Ne, nevím, no prostě najednou, najednou z ničeho nic mi přistál na rameně, jo. Tak jsem si říkala, to snad není možný, to, ne, to přece není. Na ulici tak z ničeho nic, takhle. To není vrabec, rozumíš, to není ten kosák, jo. To prostě takhle zbarvený, tak jsem, prostě jsem si říkala, mě ho bylo tak líto, no, protože mi najednou začal takhle broukat, takhle mě chytil za ucho. Jo, a ty to máš, už máš celý takhle skoro, takhle no. Tam máš něco jako trošku jako od krve, to máš trošku. Ty jsi tam měl na ušničku, jako, ne? Že, říkáš jako, že zpívá něco, jo. No zpívá, když se podívej, no, zatím počkej. Nespívá vůbec, mám to je půl hodina nic zatím, počkej, takhle počkej. Počkej, tak. Počkej, na. Tak, přátelé, co se děje? Je pták! Konečně, to je nádherný, ale nádherné, no podívejte se na to, jak ten. Vypadá. No papoušek krás, je to. Je papoušek, no, no. Je to je nádherný papoušek. A kdo přines? No já jsem ho přinesla asi, no, to říkám stokrát. A jak prostě, jsi ho přinesla, ty jsi ho koupila, nebo jak to bylo? Ne, prostě mě přilít prostě a přilít a pořád mi zpívá něco, no to, počkej, třeba něco. Počkejte, no, ale... No řekni něco. Neříká nic. Ticho, nehybejte se. Počkejte, tak počkejte. Papoušku, no tak něco řekni, papoušku. No to víš, jo, on no tak, se tak něco no tak, řekne, tak třeba i slyšíš, může ale slyšet. Ale ne, on prostě se... spontánně, rozumíš, začne mluvit, no, no to tak... nemůžeš, když mu řekneš, teď mi něco no tak, řekni, že ti něco řekne. Třeba rozumí no. Už ty řeči on takhle. On řeší, jestli je blbej, že jo, no tak ten bude držet dobu furt, jako jo. No, no Bůh je... taky, kdo ho měl, no, že jo, jestli no. Vůbec tenhle ten může mluvit, no, ale mi... mluví, protože mě říkal, mě prostě říkal, to bylo, že co řek, Ruško, co ti řek? Ale ne, že muchomurky, nebo tak nějak. Co to povídáš, prosím no. Tebe, co mi říkal muchomurky? Co by říkal? To je nesmysl. Prosím tě. Já, hele, pojďte, poslouchejte, teď něco řek, teď něco řek. Tíše, mami. No, teď. No, no. Muchomurky, bílá. Co to říká, Bong? Bělejší sněhy. Co to říká? To je něco zpíval. Bělejší než sněhy, pozor. Co to říká? Co to je? Co, ne, co to je, prosím vás, tohle to? To je nějaký popěvek, nebo co ne? On zpíval. Parta, no to je parta, nádherné. Parta, počkejte. Parta, parta. Parta říká parta. Teďka parta. Pozor, nějaká... Parta? Že je nějaký z nějaký party, ne? A počkejte. Nás jich bylo víc, jako počkejte, ne? Počkejte. Já říká, že tačko kouká na tebe, říká Magor, hele. Podívej se, že koukal na tebe teďka přitom. Je, yeah, no, to je dobře, to je chytrý papoušek, no. To. Cože, že někdo pípl? Ne, už vím, co mi to jasný. A co to, co jako? Podívej se na to háro. Jaký háro? No jistě, normální papoušek, podívej se, nemá. Víď má, hele, vidíš to, jo? To má, no, no, to má dlouhý takový, tý, no. Má takový krásný, takový nazelenalý, hezký jo, to má. Jo, ty myslíš, Patriku, jako... No jistě, to je Androš. Jaký já. Androš? Jaký Androš? Hele, počkej, jaký, no tak to musí z baráku. To co? Tady jako si myslí, že tady bydlet u nás ještě, jako že to teda, jako to nesnesu, tohle to tak nějak. Co to povídáte, jaký Androš? Jaká parta zase, nebo co? Ano, to ne, to říká co... charta. Ježišmarja, co to je za papouška tohleto? Co to? Tak ty Androšské, no jo. Co to? To musel mít nějaký Androš. No co to je Androš? A to nějaký... říká Magor, tak je to jasný. A jaký Magor, já tomu vůbec nerozumím. Já tomu no to je ten, no. Jo, to je Andogram, myslíte, jak se říkalo. No. Jo, to je podzemní hnutí takové to, ano. Egon. Egon, počkej, Egon nadál? Egon. Možná myslel Bondyho, možná, Egon Bondy, básníka, ano, a filozofa. Bondy, to... No už to řekl Bondy, no to je úžasné, no to je krásné, víte to, no to je disident vlastně, přátelé, máme papouška disidenta. Ejla. Jo, Mila, to je ten... Mila. To je ten, jak se jmenoval. No, to byl ten frontman přece. Jak se jmenoval? Plastiku. No, ten, jak se jmenoval. No, já vím, teď si nespomenu. No, Hlavsa. No, Hlavsa, ano, to už jmenuje tohle, to je neuvěřitelné. No, tak to musí, ven. To se na mě nezlobí, ale tohle to... No, ne, pořád, to ne. Ještě z toho bude malér, ale prosím tě, jaký malér. Tatko, je jiná doba, už zase to nebude dneska. Jasně, prosím tě, no tak, ježišmarja, no tak... No, ale co s ním teda, no, jestli tady bude, a zase se postaví. No, ale jak hezky, víte, a on to staví,
Víte, taková špička, to je jako, jako ten kremelský ten palác trošku takový. Úplně nádherně se takový to udělal, takový ten, ale přesně to udělal. Havel, teď řík Havel, no, to je krásné. Tak taky může říct něco jiného, ne? Indra, řekni, Indra. Může říct taky něco jiného, ne, než něco s těm chci z toho No tak to asi tam nenaučili hodit asi, tak říká takové věci, no. Tak co takhle, já nevím. Víš, no, no. Tak řekni, Kabrhelová, no řekni, Maruška Kabrhelová. No nechce, no tohle nechce najednou, no. To je opravdu, to je paličák, teda papoušek. Soudruh Gottwald. No, taky nic, že jo. No. No, teď se vyblinkal, podívej, ale jak, ale podívej, jak mu to tam, no jo, podívej, utři to teďka. No tak to je jasný, úplně toho měl v rukou určitě v pařátech nějaký ten To určitě, ten byl ze západu, to je jasný, to víš, jo. To je jasný, ten, viděl jsi někdy robotnickou triedu? Ty, jeden papoušku, jeden. No, z podzemí? No, mlčí, vidíš. Vado. Co to je nějaký? Mně řekl, vado. No co si to dovoluješ, ty papouchu jeden? Tě, ale teď je to, prosím tě, nevinej ptáček, no tak prosím, no, nevinej ptáček a takhle tady provokuje. A. No, bejt, minulý režim, tak už je zavřenej. A víš to? No, ale zamrzeného. Ne, prosím tě, nebedněte, teď je to nevinej pták, no tak co? Tak prostě někde vyrůstal, rozumíš? Ty jsi taky vyrůstal prostě za komunismu a taky prostě znáš jako Gottwalda, Staliny a všechny tyhle ty. Taky někdo, kdo prostě myslí, že někdo tamhle na západě, že zná nějakého Gottwalda. No proč by ho neznal? No co? No. To bylo město, ho znalo, Gottwaldov to bylo. No. Všechno ho znali v tom městě a bylo celé město. Jo. No tak vidíš, tak prostě nechceš. Přece ho nebudete zavírat, ne? Je svoboda. Ne, demokracie. Papouši patří do klece. To byděl někde ptáka takhle volně lítat někde. My jsme taky byli v kleci, prosím tě. Jak jsme se dozvěděli, viď? Teď to mě to vůbec nevadilo. Co ti nevadilo? Oni všichni jako prej tohle, že jsme nemohli cestovat. A mě to nevadilo, já byl v kleci a scházelo mě něco, nebo co? Tak jsme nikam nejezdili, tak stejně bychom měli co. Kam bychom jezdili? Bychom to neměli ani, že tohle. Ale jsme měli všechno, tak jsme nikam nemuseli, někam furt pošilávat, jako oni tyhle ty papoušci, tak já bych ti... Tačko, necho, prosím tebe! No co jsi mu to tam... Tak jsi mu nějakou malou kouličku na nohu takhle. Se chváš jak rebeníček, prosím tebe. No co, to byl férovej, víč. Třeba tady mám takový nápad, co zavolá doktora Hnátka, ten by se s ním poradil, ale to je přece ornitolog, tak by něco se s ním asi mohlo udělat. No tak ho může přeunačit, že jo, může mu říct, pokusíme se. Může mu vysvětlit, kdo byl soudruh Gottwald, že jo. Zavoláme mu a uvidíme, co s tím udělá, uvidíme. Tak, telefon máme, tak volejme. Tak přátel, ukažte mi tu nádheru, ukažte, já to i hned ohodnotím, kde to má. Kde je teď tady byl? Já podívejte, jak letí. To krouží, panečko, teď káknul, tačko, máš to na hlavě, ale máš, teď káknul, máš to tam. Počkejte, no to je nádherné, to je Papulus Rugerus, to je vzácný papouch, to je až z Jižní Ameriky. No, když vám to říkala, že vzácné. To je pralesní papouch, přátelé, to je mimořádné zvíře tohleto. No to je úžasné. Látek. Jo, to nádherně, mě poznal. No neuvěřitelné. To je váš papouše. No ne, to není můj. No přátelé, či to... Počkejte. No a kdo by ho to asi učil? No tak já, přátelé, já... No to je vzácné zvíře. A co říká za věty? Pane Hnátku, jak se přiznejte.
Nic co? Ne, tak jestli jste byl u dizidentů, tak to řekněte. No vy jste ho to naučil, říká něco z plastikového, nějaký nádoby. Ne, přátelé, to ne. Ne, říkal prostě magor. No a to koukal se přitom na mě. Ne, já to ne, to není můj, to není, já mám hodně ptáků, ale to nemám, to bude u někud úplně odjinut tohle, to ne. Ale, no a to někdo musel naučit, ne? No tak to musel asi někdo, to sám od sebe nemůže vidět tohleto ten pták, to je samozřejmě, no. No tak někde musel vyrůstat jako, ne, no, jako asi někde, no tak asi někde vyrůstal v nějaké takové rodině dizidentské, tak se ho zeptejte, třeba vám to řekne, co? Čistrchová. Petruška Šustrová, no tak to je, on uletěl asi Petruše Šustrové, to je asi tady jediná možnost, no tak já se trošku znám, tak jej zavolám a ona určitě nešťastná, ona tam má tu kočku taky a třeba se začal bát té kočky u té Šustrové, že jo, ona má to, co to tam má, že jo. Zdenička? Němec. Němec? Ona má německé... Němec. Je z Německa. Jo, on je z Německa. Ty jsi z Německa? Němec. Co Němec? Petečka. Jo, to je filozof, už tomu rozumím. No to je vzácné zvíře, vychovávali ho filozofo Němec. Je Patočka a tady ty, tak no to je velice vzácné. Co to je za partu no, bylo, je, nebo přátelé, co? Pozor. Oni ho měli snad v tom. Ten pták bude vystaven 17. listopadu, ten bude někde vystaven, teď bude výročí za chvilku, no to je neuvěřitelné. No to se právě hodilo. No to... jestli do té doby vydrží, protože si mě parchant jeden papouškovský bude takhle míchat, rozumíte, ne, pane přátelé, Hátku, tak to jako... Já vám dám, nebudeme spolu jako operenci. Já vám dám za něj 50 korun za nálezné, prosím, a já si ho vezmu domů. A to by bylo, abych nebyl v televizních novinách. Za chvilku bude výročí sametové revoluce a teď se mě představte, já s tím ptákem. No nebude to nádhera. Já budu ve zprávách, přátelé, na ramenu pták a já... Ty, já... pane Hnátku, to je bezvadný nápad. Že jo? Vy ho zachráníte. No já ho zachráním, ano. Konečně. Ano. Najde uplatnění, když tak hezky mluví. To víte, že jo? Je. No, pak. Na mladou generaci je spolech. Naschledanou, tlučhořáci. To byl další díl nekonečného seriálu Tlučhořovi. Kdy bude další? Zase příště. Aha. Ta dvojice? Jo. Vítáme vás u nekonečného seriálu Tlučhořovi. Anet byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, Mirko Hýl a Dominik, Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Český rozhlas Dvojka. Vzpomínka na maminku. Já ti řeknu, mě to... To vždycky tak rozhodí, když ty mě hned... Tačko, nechřič tobě, nechřič tolik, ano, prosím. Dobře, tak jednou za rok může za maminkou se podívat. Já tam taky častěji nestihnu. Za mojí maminku, za mamečku. A tam nevím, proč tam má napsáno, že odpočívá v pokoji, když stejně umřela v kuchyni. No, pak se přenesla, to víš, jak to bylo přece, no, tohle všecko. No, ale stejně no, podívej, jak je tady. Jejtuž stejně prtví, tak jak jsou ty zbytovy smutný, vej, ty no, jsou, no to víš, ještě, že jsou ty dušičky. Vrán, no. Ale, jaký má Havrán, ale. Ten, jak se vždycky proměnil vtáka, jak měl. No, ten rumburák, no, vidíš. No, to jo, ten jo, ten určitě. No, tak pojď, ale. No, vidíš tady, hele. A mají to všecko, no, všechny ty hroby, vždyť jsou pěkně. Který číslo to má být, ani nevím. No tamhle přece, víš, tak to je doprava, teďka už tam budeme. Já, hele, podívej, co tam, tam jsou nějaký lidi. No jsou tam lidi, no taky tak hledaj dušičku, no tak. No ale počkej, u našeho hrobu, počkej, tam jsou nějaký, no ty tam, a já ty lidi, vidíš z dálky, já tam špatně, já ty lidi vůbec neznám, kdo to tam je. A tam leží? Ale
Tam maminka leží. No vím, že no, no to no, vím, že tam leží. No, jsi tom, utrápil. Fereš, prosím tě. To víš, že jo. Ale nechci takovýhle, že jsi utrápil. Vždycky byla tak zlatá, měla tě tak ráda, ty se ponižoval. To byla vždycky ironie vodní, ježiš. No prosím tebe. No víš, že jo. Tam mě nikdy neměla ráda. Ale ta to vždycky měla ráda. Ale taky neměla ráda. Nevím, proč bych měl s tebou chodit, tam už tam běž. Ticho, pojď, ticho si na zbytově. No, běž, Romboráku, leď si, leď. Proč tam jsou ty lidi? No, já si všem ublížila, víš? A prosím tebe, ta byla zlatá. Zlatá. Já vůbec neznám ty lidi. Nějaký děti. Nějaký děti. Co? Tam dávají kytky, no tak počkej, já se zeptám. Tak to jsou asi tvoji příbuzní, ne? No, v životě jsem je neviděl, takové lidi, to jsou noby lidi, ty, no tak, ne, to nejsou naši příbuzní. No tak to jsou noví příbuzní, no tak co víš? Počkej, tak... To s nikým nestýkáš, nebo oni se s tebou nechtějí stýkat, taky. Prosím tebe, počkej. Dobrý den, taky jste přišli na dušičky. Ano, přišli jsme na dušičky. Dobrý den. Ano. Maminko, kam mám dát tu kytičku? Semhle, takhle, tady na to, jsem tady takhle, tak, tak hezky, tak. Ano. Vy jste... Já jsem... My se vidíme prvně tady, že jo? Vy jste... Dobrý den. My jsme Tlučhozovi, tak já tady mám maminku, já tady mám... Já jsem tetička. Počkej, moment. Vy jste tetička, Ale moment, maminku tady, maminku, nebo... maminku tady mám já, to je asi nějaký omyl. Kdo tady? Ne, já tu mám maminku, to je... My tady máme tchýni. Počkej, tady přece musí být... Tady, tady máte jasně napsáno. Tady má být Vomazáková. Evženie Vomazáková, tady přece tady je... A kde je, prosím vás? No tady no, to tady bylo, čtu... ne? Nebo... Ne, co to je za... To je moje maminka Eliška Králová. Eliška Králová. Co to je za číslo hrobu? No, 38, ano. To je 30... No ano, no, ano 30... tady máme 38, ano. No. Ale přece tady Eliška Králová, tady čtu... No to přece to je nesmysl tohleto. My jsme po Mazákovi, tady no. Vždycky byl hrob naší maminky. No, bože, to co tady tohleto... Tady ležela moje tchýně. Už rok tady máme hrob. Mojí maminky, prosím vás, to je nějaké... No Zdeno, prosím tě, tak řekni něco. Prosím tě, já přece říkám, teď přece to je tady hrob. No. To je hrob tady maminky. Maminky tady mého bratra. No tak co? No a moje tchýně. No moje tchýně taky tady by měla být, že jo? Zastavíte nějaký ten pán od těch hrobů. Zeptejte se ho. Prosím vás, pojďte sem, pane. Zvej, moment, jenom se podržím krumpáč. Tady je nějaký nedorozumění. My jsme tady měli hrobku leta. Vomazáková. Držujete mě od práce, musím ještě metr vyhloubit. Počkejte, tak... No, počkejte, ne, proč... Tady bude stanice, počkejte, to je zprostárna, stanice metra tady, nebo co to říkáte tady? Ale ne, mám, ono to umírá teďko, ne, furt nějak, já zase no. Nezastavím, bo co ne. A to je z toho vzduchu všecko, víte, se smradu, co ty lidi mají auta, dřív bylo méně auta, lidi byli zdravější, dneska má každý blbec auto. No, co jde? Mimo nás. Ne, podívejte se, rádi bychom se zeptali. Tady je nedorozumění. Tačko, řekni to. No. No, je tady. My tady byli leta hroby maminky no. A ne tady. Tady nějaký královi, tak co to má znamenat? Mě to nezajímá tohle, to podívej se, hrob jako hrob. No to ne, ježišmarja, to není hrob jako hrob. Tady byla vždycky moje tchýně. I ten Rumburak vám to dosvědčil, že jo. Prosím vás, tak tady byl vždycky královi, podívejte se. Prosím vás, rok tu máme moji maminku pochovanou. Předtím jsme ji měli tady v Úřině, přijde, pravda, ale rok ji máme teďka tady, tak to je... No ale vždycky byla tady moje maminka, já se z toho zblázním. Tak kam by se máme informovat? Jak je to dlouho, co tady leží ta vaše... No tam léta, už 30 let, ještě nic. Hrozně dávno, co umřela. No dobře, tady leží kdo? No to tady leží Králová, Králová. No, Zdenko, řekni, že je to tvoje maminka. No ano. No tak to se opravdu, to je divný, ne? No tak asi nezaplatili, tak jste nedej, mě to nezajímá. Podívejte se, hrob jako hrob, duše jako duše, mrtvej jako mrtvej. Tak jestli jste řádně platili, tak by teda měla být teda... Prosím vás, my jsme sourozenci Královi. Tak by teda měla být Tlučhořovi. My jsme sourozenci Královi a rok už platíme tady. No já jsem sestra tady, Zdeňka. Tak Zdeňko, no, a už je rodkyně. Ale prosím vás, tady přece má být to... Jestli jste platili nebo neplatili jste nebo ne. A kde se může ptát? Já nevím, kde se jste platili, tak platila jste možná. Já to neplatila, to dám vždycky tobě, to zaplatíš, prosím. Rok už tady leží. No, rok už tady leží, ale... Tačko, ty jsi to neplatil. Tak třeba leží z tchýni. Tačko, ty jsi to neplatil. Co víš, třeba jí dali na tchýni. No to se neproučuju, podívejte se. Ne, my nemáme dvě na sebe, nedává. Ještě aby maminka tam spala s nějakou cizí ženskou, ještě aby tam děláš nějakou cizí ženskou v hrobě. Každý má svůj pokoj, na to tady máme. Každá duše má svůj urnu.
a svoji místnost. Kde se můžem pořádně informovat? Je tam nějaká kancelář nebo něco? Vedle, nebo? Ne, nemůže, každý má svoji solo. Jestli chcete kancelář, tak to je o 100 metrů tamhle dál. Hned u vchodu. No, to teda běžte, protože to se opravdu musí věřit, že to je skandál. Naschledanou, to je opravdu skandál tohleto, to je skandál. Běžte. Vraťte mi ten kumpráč. Já jsem... Tačko, vrát to, prosím, tak. No, to je hezký, dobrý, že jo, takový nářadíčko. Jo, to je bordel, tohle je s dušema. Mrtvej, daj, kde by já nevím, na chleba nebylo. Tačko, prosím tě, platil jsi ten hrob? Ty jsi to platil, nebo ne? No, já nevím, nochu. Pojďme k tomu, ty kanceláty. Ty jsi to ne, já to, že jsi to neplatil, já jsem ti říkal, zaplať to ten hrob. Vždycky jsem ti to řekl, když přišla složenka. Říkám, zaplať to. Vždycky jsem ti to dával, ty jsi to vyhazoval rovnou. Nebo kam jsi to, kdo ví, co jsi s tím dělal. No třeba to posílal do starého bytu. Prosím tebe. No to víš, že jo, třeba to tam chodilo. Vždyť tam nic ne to, ale podle. Ještě budu platit za tchýni, ne? Počkej. Tačko, tady. Leží nebo neleží. No máš jedno, hlavně, že budou vzpomínky. Herkot mě ukábla slza, podívej se. No to jo, vážečný zeno, ty leda slzo. Podívej, hele, tady kancelář, no, tady ano, tady jo, počkej, tady bude. Hřbitovní zpráva, počkej, zaťukáme tam. Dále. Dobrý den. Dobrý den, prosím, dobrý den. Dobrý den. Prosím vás, máme, my jsme v šoku. No, řekněte se, no. My jsme, prosím. Já mě to jedno. Tak prosím, postupně. My jsme Tlučhořovi a já tu měla maminku. No, moji tchýni. Ano, no. Pochovanou leta ona, tady, vždycky to, jsme chodili no, na její hrob, vždycky. No. Já teda moc ne, protože to byla saň. Tačko, co byla, ježiš, to zlatá ženská, neposlouchej. No, prosím. Kdyby byla zlatá, tak no a my jsme chodili poctivě na ty dušičky vždycky a najednou dneska přijdeme a tam jsou nějaký, najednou u toho hrobu nějaký královi, úplně jiní lidi, prosím vás. No a je to tam jsou, úplně najednou, jiná tchyně, no. No tam nějaká, a jestli tam dali společně, ona neměla ráda moc jako nějaký ženský, víte, tam se třeba asi nesnese, no co já tam jako, já co chudinka malá moje, maminka tam. Prosím vás, vy jste teda, moment, já se podívám do knihy, moment, jo, mám takovou velikou knihu. No vidíš, to se vyšetří, to víš, to se vyšetří, to nebude problém. Jo, to nebude problém, tak, vidíte to? To není problém, že jo, musíte mít přehled, že jo, o tchýních, nebo takhle, nebo o tetách, že jo, nebo o tatínkou, že jo, mamince, že jo. Tačko, mlč, pán to nemůže najít potom. No dobře, no tak říkám, že tohle, že jo. Takže to říkali Tlučhořovi. Tlučhořovi. Ono je to pak jedno, že jo, když jsou mrtví, tak ono tady se to... Tlučhořová. No. Ano, paní, ano, tam hrob číslo, ano, to je 30, ano, 30. Číslo 38, neplaceno od... No pozor, tak to se nedivte. Vy jste ten hrob neplatili, tak potom to bylo likvidováno, ano, tady mám, tady můžete přečíst datum, ano. Aha. To znamená, že ano, tam nyní je rodina Králová, je tam, ano, poté to dostala rodina Králová, zakoupili tento hrob, prosím. No takže, jo, no tak to je jasný. No tak takhle se to, vy jste, tačko, ty jsi to neplatil, ježišmarja, no, a kde to máte? To víš, Královi, no král, no, ten musí mít, ne, to, že jo, všecko, no. No počkejte, tačko, nech ty kece tvoje, a prosím vás, kde máte ty urny? No my to máme někde, počkejte, to je, tady pojďte se podívat, tady do vedlejší místnosti, tady máme ty, které, my bychom si pro které teda, zatím nikdo nepřišel, jo. Pojďte se podívat. A ty no, si tak... chceš jít domů, nebo co? No tak já nevím, tak aj, chci budu... mít, abych jim měl na očích maminku porát. Budu mít doma teda. No prosím tebe, to by bylo tam, tak já jsem bude hlídat, ty víš. Tak a podle čeho poznáme, že to je ta... Pojďte se do vedlejší místnosti, prosím, pojďte za mnou, tak. Hergo, tady je vlhko teda. No, to víte, tady musí být chládek. Takže tady jsou různé, no tady je, teda. Jestli si vzpomínáte, jak vypadala, no to je dávno, co maminka už umřela, počkejte. Už nevím, kam ji šoupli. Já se podívám tady. Hergo, tady je, teda. Je, jsem promiňte. Počkejte, to taková byla kulatá, to by mohla být ona, počkejte. Neměla špičku? To nikdy nepila, prosím tebe, takže se napila jednou na Silvestra, to určitě, tam měla špičku. Já se podívám takhle na to. Zase tak rozložitá nebyla. Počkejte, já to jde. No ona teda byla, teda jako kredence, jak se říká, to by musela být nějaká taková širší urna.
Podle toho bychom to poznali. Tak počkejte, paní Klužová, podívejte se, byste maminku znala dobře. Myslíte, že by to by odpovídal ten popel? No popel, to černota, to byla, je, to tak láče, to rozhodně ne, tohle jde pak. No. Tačko, nešahy na to, prosím tebe, no, ještě ne, něco to, uděláš. No tak udělám průhora, asi ne. No prosím jako... tebe, nech toho, prosím no, tě, co tam. Nechte šahy na ní, no, ještě no, teďka. No a jak chceš asi poznat, že to je tvoje matka? No tak já se na to dívám, já takhle. No to není ona, to je hodně černota, ten popel, to ne, tady to ne, to určitě není. Ještě další. No pak to máme zatím neidentifikovanou. Tady ještě, prosím. Aha, tak to by mě ukažte. To je světlejší. No takhle tam, to by mohlo, tak trošku to není. A není tam žádná ta cedulečka taková, tam není tam taková ta... Nevíte... No, to už bohužel, to už je nečitelné. Počkejte, to je něco možná. Jo. Nevíte, jestli se zuby... Ova, je tady na závěr ova. To by mohlo být ova. No, není... Nevíte, jestli zuby se taky jako spopelněj nebo zůstanou zuby. No protože... záleží na pozůstalých, to je, nevím, někdy to chtějí, někdy nechtějí, někdy to ještě třeba do nosích učí a takhle, že jo, tak to máte no, různě, to že jo. No ona žádný zuby neměla. Tačko měla tři, když umírala. No tak se podívám, jestli tam jsou tři zuby. No to... Počkejte, měla zlatý? To víš, že měla, tam měla dva zlatý a jeden stříbrný. Jo, ty no. To vykloutla. Ale prosím tebe, co povídáš, počkej. Tačko, nehrab se v tom, no, prosím tebe. No tak já tam poznám, no, to se ani není moje maminka, tohleto, prosím tebe. Co když no. To není, to bude asi no. Jiná ova. Tak tady, tak pak tu máme další. Ještě tohle. Tady by, hele, to je takový, no jo, to je, ale panečku. No tam už to, tam už to. Ona může... měla bílý vlasy, tady to je trošku no, jako nabílený. No to by asi odpovídalo, tohleto. Hele, tohle, takový. Tady to páchne teda. No to určitě maminka. Ukáž, jak to můžeš. Počkej. No. Eto! Tačko! Ježiš, jsem mi to dorsal do nosu. No, ty to celé rozprášený, prosím vás, tady teďka počkejte, já to musím tady... Tačko, teď maminka, ježišmana, ty jsi no, rozpráštil no, nohy, tak... hlavu a ještě kus čela. No, tak má druhý, tak má druhý rozptyl. No, to voní levanduly, ona vždycky dávala levanduly takhle pod prádlo, maminka, to je určitě ono. Aha, to je, tak to si tak aspoň vemu domů teďka, tak, to je ono. Tak prosím, tak to má, tak si to prosím. Tady mi ještě musíte podepsat, to je číslo urny 1281, prosím, tak mi to hezky tady podepište, tak to jo, bylo den úmrtí, rok, nebo... Ale prosím, co to povídáš ty, hambáři? To je číslo ty urny, to jsou ty pořadníky, že jak to dělají. Tak mi to tady podepíšete, prosím. Určitě to je ona, já poznám levandulu, prosím tebe, vždycky no, levandulu ráda poznáš, levandulu. Ale co ten popel třeba? Ale prosím tebe, nech toho, tak. Tak, to takhle nahrubo. Tak mi to prosím tady podepíšte. To se musíte ještě jemně sehlít, to máte jako s kávou, že jo? Takhle, dlužel, tačko, podepíš to. Když je nahrubo, tak je to blbý kafe, no. To musí být jemně. Tak prosím, tak jo, si to můžete to vzít. No, tak si to nes. No, tak to bys si, to jej nedám, ty bys ještě no. Někde povalil, ještě bys někde tady no, rozbil. Ještě. Tak vám moc děkujeme za trpělivost. Nic se nestalo, prosím, naschranou. No, a, tak. Hlavně, že je budete mít zase hezky doma. No, to vám pěkně děkuju. To byl další díl nekonečného seriálu Tlučhořovi. Kdy bude další? Zase příště. Aha. Na dvojce? Jo. Vítáme vás u nekonečného seriálu Tlučhořovi. A ne, byli jsme a budem. Autoři? Oldřich Kaiser. A Jiří Lábus. Hrají. Božena Tlučhořová. Jiří Lábus. Páťa Tlučhoř. Oldřich Kaiser. Růžena. A Patrik. Oldřich Kaiser. Mirko Hill a Dominik. Jiří Lábus. V dalších rolích? Oldřich Kaiser. A Jiří Lábus. Český rozhlas Dvojka. Vzpomínka na druhou maminku. Dedo! Ale jaký dědo? Kam se chystáš? No kam se chystám? Chci se podívat na hřbitov. No, já jsem prošmík ty rušičky, já tam půjdu opožděně totiž. Já jsem na to úplně zapomněl, že já myslím, že jsou až tento týden totiž. No. A já tam mám taky, takový hrobeček pěkný, víš? A jak to, že tam nejsi? No tak ještě tam nejsem, to co vidíš, že tam časem třeba budu, ale zatím ještě jsem v takovém stavu fyzickém i psychickém a duševním, že tam ještě nemusím, Ježíšmarja. No. Aha, a kdo tam teda je? No to je rodinná hrobka, tam je moje maminka,
Tam je moje prababička, babička, můj nevlastní otec, pak druhý nevlastní otec, třetí nevlastní otec, zlá tchýně. No a to asi je tam 16 lidí. Ježíš Maria, jak se tam srovnají? No tak sam nějak najdu, tak to víš, tak je to teda veliký hrob, je to na Vinohradském hřbitově. Krásný, takový veliký hrob, a já už tam dlouho nebyl, to víš, já nevím, jakým stavu to tam jako bude, tak se tam chci právě podívat, si koupit nějaký hezký věnec. Abych, protože maminka byla zlatá, já měl báječnou maminku. Já mám taky hodnou maminku. No to máš hodnou maminku, jen kdyby byla častěji z doma po večerech. To by bylo dobrý, kdyby byla doma. No, a ona říkala, že pracuje a že má hrozně práce a že ráno vždycky přichází tak utáhaná z práce. No, aspoň, že má nějaký penízky a voní. Ona mě jednou dala pusu a ta tak vonila. Máma i ta pusa. No vidíš, že hodná maminka, no. No tak dobře, tak počkej, já bych možná Páťa by mohl jít s náma. Páťo, Páťo, půjdeš s náma, on tady spí. Páťo, půjdeš s náma? Proč? No, to vypadá, že asi teda ten tu tady zaspí všecko. No. On vlastně tam byl, bo má, no podívej se na to, jako máme tady krásnou novou urnu, to je. Je, a co to je, to je nějaký, to je nějaká medaile, to mají sportovci tohleto. To mají sportovci, víš? No sportovci to mají taky, no tak to víš, že mají sportovci. No a... To je, víš, oni to tady obnovili ten nápis, Evženie Vomazáková, víš, to byla maminka babičky, takhle, víš. Jo, aha. No a teď tady. A ona tam je? Počkej, já tam zatukám, třeba něco řekne. A to neřekne nic už, ježišmarja, ta už nic neřekne teďka. To, no mají to jako na památku, to dostali, víš, protože ten hrobeček neplatili, takže to dostali jako na památku, no a tam... Počkej. Haló, prababi! No jo, to se nevozve, to víš, že by se... Já to zkusím ještě jednou. Haló, prababi! No vidíš, ticho, no, to je pák, ta... Ona už to asi nevnímá. No už dlouho to nevnímá, to máš pravdu, ta už to dlouho nevnímá. Počkej, já to, mám to otevřít? Ne, neotvírej to pro Boha, ono se to tam už toho stejně moc nebude. On Páťa do toho kejchnul minule a to bylo hrozně, jak tam lítalo, ono to bude... Aha... No takhle, tak Dominičku, jestli chceš trošku, je tam hezky, tak můžeme jít spolu se tam projít. Tam je takový klid, víš, a takový, tam bude takové to usebrání, vždycky na tom hřbitově prožívám, takové to zvláštní usebrání. No tak dobře, no tak já půjdu, já půjdu s tebou, dedo. No tak půjdeme, tak počkej, já si mám nějaký černý kabát, já mám vlastně samý černý kabát, v podstatě ty jedno. Mám vlastně dva černý, ne, mám vlastně jeden černý kabát. No to je sakra celý, od molu, to je jak cenník už ten kabát, no, vidíš, to jsem, no, tak. No tak to je jedno ono to teďka. Tak nebude, já jsem černý svetr, takže ono se to ztratí, ty díry na tom, tak, počkej. Je, ty jsi jak bubák. No počkej, že to nevlí ten svetr, tak. Dobra, tak už mám. A teďka kabát. Je si takhle něco pěkného tady, vidíš, tak tu bundičku si mi pěknou. No. No a dedo, a jdeme. Jdeme za mrtvými. My živí, jdeme za mrtvými, hezky jsi to řekl. Víš, kdo to řekl? Jdeme za mrtvými. Ne. Heidegger, pátá kniha. Dominičku, byli jsi už vůbec někdy na zbytově? Ne, já jsem tu poprvé na zbytově. No vidíš. A tady je, tak se říká, ten poslední odpočinek. O tom píše Kant ve své studii o nesmrtelnosti duše. No vidíš, to vidíš, hezký věci tohleto, no vidíš, tak tady, a tady jsou ty hrobečky a takhle, je krásný zbytov tady, vidíš, takhle, to jsou takové hezké cestičky a ono to je, pokud si vzpomínám, já už mám tu paměť taky takovou trošku vyšlehanou, takže ono to musíme takhle tou cestičkou. Dobrý den, ten pán tady, co to tady poklízí, víš? Hledáte někoho? Ne, já vím, já za maminkou tady jdu, za maminkou, ano. Dobře, dobře. No tak. Dneska máme krásně, co? No, dneska se vyčasilo, je moc hezký počasí. Říkají, že listopad bude pořád ještě pěkný. Tak hezký pořízení a pozdravujte maminku. No, tak kdyby to slyšela, chudinka, no. Co se dá dělat? Je, ale tady jsou cestičky takhle. Je tady listí. No, to tady ty zahradnice sbírají všecko, víš? Hezky to tady takhle uklízí a... No, takže takhle, no. Tak, budíš takhle. Haló, ne. Je to možný? Co prosím? No je to... No není to... Je to možný?
To snad není Mireček Hýlu tohleto. Já vás, paní, neznám. Neznám? No, Mirko, jo, to je shledání. Já nebudu tak křičet, směnář. To je shledání tady na hřbitově po tolika letech. Co pak si mě ne... No já vás, nezlobte se na mě, paní, já vás... Když jsme spolu seděli v sextě v jedné lavici. My jsme seděli v sexi? V sextě! V jedné lavici jsme seděli... No to nezlobte se, paní, já si vás nepamatuju. Já si vás vůbec nepamatuju. No, Jarka Jarošíková. Jarka Jarošíková. No ne, já jsem za Svobodná byla. Nováková. Nováková, no... Jo, tak matně si vzpomínám, nějaká Nováková tam určitě byla. Ano, vzpomínám si, no to jo. No ne, Milko, jestli to ty, to ty ale vypadáš pořád dobře. A to je syn? Ne, to, no tak trošku jako... Nebo právnuk? No ne, tak to je takový dítě tady z mých dobrých přátel, taková... Skoro vlastně, můžem říkat skoro syn. Dobrý den, já jsem Dominik. Dobrý den. Já jsem tady byla, ještě jsem již, já na dužičky, já mám dceru v Istanbulu a vrátila jsem se, víš, a já jsem to nestřela, tak jsem byla teďka tam dát květiny, no, tak a kde to máš ty? No já tam mám maminku tady pochovanou. Ty máš maminku tady, a kde to, já jsem nikdy neviděla, že ty jsi měl maminku? No ježišmarja, tak každý jsi měl maminku. Že jsi o ní nikdy nemluvil? No tak ona byla hluchoněmá, tak jsme jako se moc jako tak nebavili, my jsme si neměli kolikrát co říct takhle, ale byla hrozně hodná. Hrodná. Aha, a to já se podívám s tebou na to, že si můžu. No tak pojď Nováková, klidně, pojď Nováková, tak ježišmarja, tak, no tak. Podívej, no tak to je teda shledání po takovej, Mirko, já, kdo by to řekl, že takhle? No tak půjde. Tak počkej, kde to ale bylo? Já si musím uvědomit, jo, takhle. Takhle jsme šli doleva, vždycky jsem šel, pak doprve, takhle půjdem. Tak, takhle. No to pamatuješ, jak jsi ode mě popisoval slohy? No já o tebe slohy, ty ode mě slohy. Já vždycky nejlepší sloh staré sexty jsem měl. Já jsem psal krásné úvahy přece. Ne, ty jsi ode mě opisoval a já jsem ti... A ty jsi říkal, že chceš být básník. Já jsem říkala, ty básník, takovej patlal. Co jsi všecko zmatlal, vždycky ty slohy. Vždycky to bylo tak hrozné. Ty pravopisný chyby, co jsi... Teda je to pravda, jde do tohle, to je ostuda. Nechřič, pratku, no, tak myslím tě, no tak, srdím, tak jsem měl nějaké chyby, jsem občas dělal, no tak to dělá dneska, každý dělá chyby. Člověk není bezchybný, že by byl nějaký úplně, no takhle. No tak ty jsi dělal chyby, no to je dobrý, ty já co dělám chybu, tak se přihlásím. No tak tady, podívejte se na to, tady leží... Je to tak opryskaný, že už ani jméno pořádně není vidět, no to je teda opravdu teda. Je pravda, že jsem tu dlouho nebyl, ale tady, že, no vidíte. No to je, ale teda, no to vypadá, ježišmarja, to mají ty ruský partizáni lepší hroby, já to ti řeknu. To je teda hrozný, Mirko, taková úcta k mrtvým, to, že se nestydíš. Ty to tady rostly tady nějaký plevel, co to tady, kopřivy. No to se musí vysekat, já musím zaplatit tu službu, aby to vysekali. To je pravda, já jsem byl v cizině, já jsem byl leta v Paříži, já jsem se předvčerem vrátil z Paříž. To kecáš, dědo, když jsi tady u nás pečený, vařený a dřepíš a nic neplatíš a jenom se cpeš tím, co krade babička ze školní jídelny. A prosím tebe, buď číka, tiše tě. Číka, na zbytově se má památka ze stolík, má být v tichosti, prosím tebe. Žádné takové daleké tvé řeči, kdo ty na to zvyklý? No teda, to je, pocendu, to je teda hrozný hrob, že se trochu nestydíš, Mirko, já se na to nemůžu dívat, já teda jdu pryč, já jdu. No tak běž už ty Nováková, běž už, no. Tak ještě se s tebou rozloučím, ahoj, já zas někdy někde teda, že se trochu. No tak mi podej tu tvou ruku, no vidíš, no, tak si mě poplácej takhle, no poplácej a je to, no. Tak ahoj, teda ty vostu do jednu. To byla protivná bába. No počkej, já musím teďka jít zatím tady do té kanceláře a říct, aby to trošku dali do pořádku. Já tam musím zaplatit nějakou korunu, víš, a to je tady na té druhé straně musíme jít. Z druhé strany toho vchodu, tak pojď takhle, no. To je opravdu hrozný, já si sám před sebou trošku stydím. Hnedka napíšu na báseň o tom Hrobka, která se nepovedla, se to bude jmenovat, no. Tak pojď takhle, tam půjdeme, počkej, to by mělo být někde tady. Ale fouká, ono se rozfoukalo, víš, Dominičku? Rozfoukalo se, no, dedo, rozfoukalo. Tak počkej tady. Prosím.
Můžeme dál, prosím? Ano, prosím. Dobrý den, já jsem básník Mirko Hill, možná, že mě budete... Neznám. No, tak neznáte, jste jeden z mála. Vy jste vychodil střední školu, že? Ano. A že mě neznáte, to mě zaráží, že vychodil se střední školu. Vy jste maturoval z literatury? Ano. No, tak to je nepochopitelné, to jste asi měl trojku, ne, nebo čtyřku. Měl jsem jedničku. Já jsem maturoval z Maxima Gorkého. No to byl taky velký autor, to je pravda, no nakonec, co by ne, že jo. Prosím vás, mám prozbu, já mám hrob číslo 78, je tam moje matka Hill, básník Mirko Hill, a je v hrozném stavu. A já bych si přál, kdybyste mohli to zvelebit, abych zaplatil. Prosím vás, ano, já si to tady napíšu, já se na to podívám tady, ano. To je paní Juliana Hillová, podle si, jestli to je správně tady, Juliana Hillová. Ano, Juliana Hillová, ano, to je... No tam už dlouho nikdo nebyl, to my jsme to už chtěli také likvidovat. Minule tady byl, tady byla jedna rodina, to byla hrozná scéna tady, nějaký tlučnořový nebo... Je tlučnořový, no jo, to jsou takový zvláštní lidi. No, já je matně trošku znám. Dedo, co kecáš? Buď ticha, no to je... To je veselý chlapeček. No, to je až moc veselý chlapeček. No, víte, mě jde o to, že jestli by bylo možné, já dám peníze na to, abyste ten hrob zvelebili. No ano, tak to počkejte, to chcete posekat, ten mramor bude mít, no to přijde na pěkný peníze, to bude skoro 7 tisíc, no tak naše zase 7 tisíc to bude celé. No tak já bych vám zatím dal nějakou zálohu, prosím vás, já mám, počkejte, co jsi měl peněženku přece v kapse, to... No to přece není mož... Což? Dedo! Ta paní tě tak objímala a tak tě poplácávala. Nováková. Prosím? Nováková. Ta baba Nováková mi ukradla peníze. Nejenže mi ukradla sluhový úkoly, ona mi krade i dneska peníze. Pane bože, to je skandál. Nováková, to je skandál. Počkej, až tě najdu. To byl další díl nekonečného seriálu Tlučhořovi. Kdy bude další? Zase příště. Aha. Ta dvojice? Jo. Vítáme vás u nekonečného seriálu Tlučořovi. Aneb, byli jsme a budeme. Autoři Jiří Lábus a Oldřich Kaiser. Hrají. Já, Páťa Tlučhoř. Já, Božena Tlučhořová. Já, Mirko Hill. A já, Dominik. Mé, Růžena. A Patrik. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Připravila dvojka Českého rozhlasu. Holka nebo kluk? Tak to jezdí jak blázni, no. No, koukně, jak tam jede. Co to je, nějaký auto tam před barákem? Co to je tohleto? No, takovýhle rámu. To může být nějaká silná mašina, že jo? No zase, no tohle. Se si zrovna vybere tady naši ulici. Podívej se tam, tačko. Svičák jeden. No, a myslíš, že jako když tam je zase, no tak snad, jo, pro boha, já už jsem ten randál, ale tak snad řekni, že jsou tady lidi, pro boha. To víš, dneska ty miliardáři nevědějí, že jo, teď mají tyhle, že jo, ty rychlí vozí takový. Přátelé, to vypadá na provokaci nějakou, že se snaží jako ukázat, že mají peníze ty lidi, nebo co. Zase, no. Zase projel tak netrze, no to je hrozné. No tak já snad tam na něj vlítnu. No, kdyby měl rychlejší chůzi, tak bych vlítnul. No, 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 prosím tě, než tam dojdeš k oknu, tak už jsou dva dny. Tačko, brci, tam podívej se, dáme. Teď zastavil. No. Teď to se teda podívám. To se podívej tady. Co to je za pitoc? No. Co tam je? Ukáž? Já jsem taky díl. No to je sousedka. Ježiš, ale ta vlastná. No to je vlastná.
To ale má... podívejte. A vzhledem ten chláp? Ten, no to je ten, ten co to investoval. Jak, no jo. Jak podívej, jak oni, a jaký auto, takový červený jak auto. Jak nám donesti? No ty falešný peníze. No z těch mononukleárních. No, ta dětská hra, no. Ty černý Petři. No. Podívej, ale hele, podívej, jak ona by tak se nese, podívej, jak jdou spolu zavěšená do něj. Co? No, já tam nevidím. Takový malý, ale červený auto, takový lesklý, ježišmarja. No to je závodní auto tohleto. Tak se líbou, ale jak se líbou, nestydá bába, jen nestydá ta bába. Jak se tam smrdí zelím, já se mu divím taky. No to víš taky. A jdou sem, jdou do domu. Jdou. No jo. To nevím, že má falešný prach. Počkej, aby nás neviděla. Počkej, nevidí. Jak se šklebí. Ale... Podívej no, se na ně. Jaký má klobouk. No jo. Ježiš, a už jdou. Ježišmarja, to je taky rýt. Ta neví, že má falešní peníze. No, no to ještě neví, že dostala falešní prachy. No ale kdyby? To asi on ne, že? No, tak on asi, to víš, to nějaký vědec, nebo co říkal, že je, vej, tak... Přáteli, já jsem na to okno nekoukal z toho okna, já jsem se radši na to dívat ani nechtěl, ale můžu vám říct, že se tady stal hluboký omyl. To podá taky omyl, to byl ten Benečku podá, nějaký omyl se stal, no tak se stal omyl, no tak co, tak co. Jaký omyl se stal, jo, co. No comment. Co? No comment. Jo, to říkaj, to slyším furt takhle, když někdo ti něco se oni zeptají, tak on řekne no. Tohle to, no comment. Což vím, co znamená, že jo? No, tako. To je jako no comment, že jo? No tak to jasný, že řekne no comment, jakože... No to vím, že jo, no. Jakože, no comment, že jo? Zeptej se mě na něco. Tačko, co chceš večeři? Co dneska? Dáš si 4 kliniky nebo 5? No tak to bych si dal 5. No tak vidíš, no. Ne, počkej. No tak se mě takhle neptej, takhle. No tak se mě musíš zeptat. Chceš omáčky? Chceš hodně voňáčky nebo málo omáčky? No tak mi dej víc. No tak dobře, tak tě dám víc omáčky. Ale počkej, ty se blbě ptáš, já ti přece chci říct to no comment, ne? No tak se tě ptám, tak to. Zeptej se nějakou... Máš v lednici pivo? No, nemám. No tak ježišmarja, tak já nevím, no, co s tebou. No tak se mě teda. Takhle blbě neptej. Tak to se mám ptát. Hrvo, tak se mě zeptej normálně na nějakou otázku, abych já ti mohl říct no comment, ne? Benečku, co děláte na parapetě? Já chci skočit z okna, já už to i nevydržím. Já to chci ukončit, to nejde. Já chci skočit z okna, já už to rodně žít nemůžu. A tak já už to říkat no comment nebudu, Mirko, neblázni. No. Kdo tě bude sbírat tam dole, prosím tě, ještě potom no. Slezte z toho parapetu, Benečku. Vedle do pokoje číst. No. Já si jdu číst. No, comment. No, vidíš, takhle se to. No, teď to řekl hezky. No, vidíš, no, protože jsi blbě ptala. No, jo. Ergo, teď to. No. Ahoj, rodino. Ahoj, počkej. Ježišmarja, co to je tohleto? Patriku, takový kočár, co to je tohle? Rodino. Ježišmarja, co to je dítě? Co to je? Počkej. No, houpej ho, prosím tě, mami, můžeš ho houpat. No tak co sebral? Podívej se, abych vám to objasnil, jo. Rodino, jo. Nevím, jak dlouho tady to dítě u nás bude, ale v každém případě, díky mně, jo, to dítě bude mít střechu nad hlavou. Teď zatím mělo jenom kočárek, jo. Bůh ví, jak tam byla dlouho, jo. Nevím, co to je teda. Co to je, holčička? No to nevím, ještě jsem se nedívala. Teda není. Já už jsem z toho zblblej dívala. No tak kdo seš teda? Ale ne, jestli to je holčička nebo chlapeček, nevím. Jo, tak co to tady ještě dělá? Ale prostě jdu, jo, a před obchodem, jo, si to kráčím. A najednou vidím kočárek. No a co jako, no? Podívám se do kočárku. No. Teď si říkám, je prázdnej nebo není prázdnej. Jo, byla tam peřinka. Odhrnu peřinku a vidím malý děcko. Ježiš, vlastně mimino. Jo. A mama to tam nechala, jo? A nebo co? Určitě. Ježiš, jo. Maria. Protože nikde nikdo. To je takový cynismus. Žádná maminka kolem nebyla. Jo. Prověřoval jsem okem, bystrým okem, okolí. Jo. A nikdy žádnou podobnost s tím dětskem jsem neshledal.
A najednou se ti ve mně probudila ta policejní, jo, no policejní hezký, tlak takovej, krev, jo, jako mě vždycky táta učil, jo. Tak jsem byl u policajtů, rozumíš, jo. A najednou vylítl až do 9. stupně, což je vlastně takovej, jakoby mezistupínek mezi 11. a 12. Protože když dostáneš 12. stupně, to mě učil táta, jo, a jo, tak říkal, že když dosáhnu 12., tak je ze mě super policajt a náčelník. Jenomže já měl 9. stupeň, což přesně stačilo k tomu, abych vycítil instinktem 9., že to mimino je samo, bez mámy, opuštěný. A instinkt můj policejní, i když jsem neměl čepici a neměl jsem boty, jo, tak najednou mě řeklo něco ve mně, což nevím, kde se vzalo, jo, ale zřejmě to tam je někde zasutý, někde, jo, řeklo, Patriku, to dítě je bez mámy, vezmi kočárek i s tím dětskem a odjeď s ním a zachraň ho. Ježišmarja, to je tak hezky a brečím, to, Patriku, ty jsi tak hodný chlapec, to je máma nechá dítě, to krkavčí máma tohle. To je. Podívej se, tak se pojď, co to je tohle. No. Jen pláče, podívej. No. No jo, ale co teď tady s ním? No nevím, prostě, ale rozumím. Víš, co to je za kočár tady, bože můj, já jsem si četl nejdu, co to tady za dítě? To kočár, to není prázdný kočár, ten kočár je plný. Či je to dítě pro boha tohleto? Kde nevím, či to je. To sebral, to jsem... Je to nějaký maminky, která ho prostě opustila. No to je hrozně. Místo, aby ho dala do babyboxu i s tím kočárem. Tak mede a tohle, to je něco strašného ještě. No, to je, to, no to je tak ho tam nechala tohle. Prostě před obchodem. No to je hrozně. No jo, a jak tam bylo dlouho? To nevím, jak tam byla dlouho. Jo, prostě to, ten kočárek, ale v každém případě nikdo a byl opuštěný. No tak třeba si jenom odskočila něco. Prosím tebe, to by tam takhle nechala. Kam jsi odskočila, prosím jo, tě. Taká když, máma jo, zlá. Určitě si neodskočila. Podívej, jak je hezky, podívej no, se. Podívej. Ruško, pojď se podívat taky. No, co si dělá? Kde jsi podskočila? Patrik, no Patrik sehnal, no, našel dítě na ulici v kočárku. No, cože, ty jsi našel na ulici? No, jo. No, prostě. Rozumíš, najednou jsem začal prostě jednat jako 9. stupeň policajt, víš, ve mně byl. Takže ty jsi prostě zachránil opuštěný dětského. Jo. No tak to, a počkej, to chlapa, teda Patriku, to jsi teda bezvadný, fakt. Protože představ si, jako, rozumíš, protože rozumíš tyhle ty krkavčí matky, jo. To mě tak vždycky dovede vytočit, jo, to rozumíš, jako to děsné, třeba, no mohlo ne, taky skončit, já nevím, v popelnici, no to je hrozné, to by bylo, no. To je otřesné úplně, ale... No tak ten počárek nevypadá nějak jako Nobel, že jo, třeba si myslela, že... Že to, že je v popelnici a bylo v kočárku, Bůh ví, jak to bylo taky, že jo. A jak jsi tam byl dlouho? Počítal jsem to 10 vteřin. No tak to... Teda, zpět, sekund. Takhle, tak to je něco jiného, no pochopitelně, že jo, ale... Tak to jo, no. Tak se podívej, ten chlapeček nebo holčička, Ruško, měj se k němu, třeba potřebuje kojet, třeba se musíš nakojet. Podívej se teď a urči pohlaví. No, tak se... No ale to nejde přece ne, teďko ještě to ještě mladý, ne? Ano, tak to tam, ježišmarja, tak víš, co to je, pro boha. No to není jako koček to taky, že jo, to nepoznáš hned, co to je, že jo, ale tady to poznáš hned. Ježišmarja, no, tak vlastně. Se podívej, ukaž mi to, vlastně, já vůbec ježiš, tak moment. Buď to má šulínka, nebo to nemá, že jo, nebo to má to. To ještě nemůže mít, vlastně může. Ale to ježišmarja, ježišmarja, to jsi neměl akorát ty chytrý. Moment, no. Našel jsem ho já se podívám. No tak si to takto, ježiš, tak počkej, ježišmarja. No, je to chlapeček. No vidíš, je to, no vidíš, tak má já čurá. Není. Co? Není. Vidíš, čurá, rady, ty chlapeček. Ukáž. No. No, takže ty teď má tady to, teď má Camprňou. No, Camprňouska má přece, tady vidíš. Tak. Ne, to je... No, ježišmarja, to je ještě pupeční šňůra. Ale ježišmarja, co to povídá, tady ten chlapeček, jaká šňůra. Ruško, to seš máma tohleto. Pupeční šňůra se hned odstřihne, no, ne, jistě, po narození. No jistě, pochopitelně.
Je to, koukněte na to. Ne, počkej. To je tohle, to jsou ty, jak se tomu říká, ty sanfrnata pro ty malý, to jsou ty kouličky takový. Jak, ale, no, jak to chrastí. Ale pro, tačko, nech toho, prosím tebe, dejte chlapeče. Ne, to je holčička. Ale to je chlapeč, že tak to. To je holčička, dejte je opravdu chrastítko. Ruško, prosím. Má to dvě, prostě dvě kouličky. Ježiš, to je chrastítko, já blbě vidím, teda já jsem pitomá už taky. Říkám, že to jsou dvě koule. No, dejte, žišmana, dejte. Chrastící. Takže je to holčička. Tak máme páreček. Jo, táčko, máme páreček. Máme moment, já se co to ještě je podívám. Za dítě tady? Tati, já ti zakouzu se dívat. Podívej se, nedívej se na nahaté děcko. Rozumíš, jo? Na to je paragraf. No prosím, prosím, tady, ježišmarja, okamžitě ho zakryjte. Co to zakryjte je za děťátko tady? Dominiku, co to je? To možná bude tvoje sestřička. Je, a teď maminka nebyla těhotná. Teď vůbec ne. Jak se to stalo? Prostě. No tak se to stalo, to je na dlouhé vyprávění. A jak tady bude dlouho, jak já nevím, jak si to představuješ, jako no. Ještě krmit nějaký cizí, nebo já nevím. Ale prosím tě, buď trošku humanoidní, opravdu. Fakt, měj s ním soucit. To je tak krásná. A buď empirická. Musíme, měla by se jmenovat po Patrikovi. Jaká? Empirická, ne? Cože? Co to meleš? No, jak se tomu říká, aby měla soucit? Empatická, pro no, boha, ježišmarja, to je hrozné. No, sympatická, no. Ta holčička po Patrikovi. Patricie, když to našel Patrik, tak by to měl být Patricie. Třeba už má jméno. No, tak to zatím nevíme. Počkej, já to z ní dostanu. Jak se jmenuješ? Hele, nehraj to na mě. Znovu opakuju otázku. Jak se jmenuješ? Dobře, já vím, máš právo nevypovídat. Vem si advokáta, na to máš právo, holčičko, ale teď mi řekni, čistě mezi náma, já jsem tě našel, já jsem Patrik a ty jsi... No, a je to venku. Tak to byl další díl nekonečného seriálu Tlučořovi. A kdy bude další? Zase příště. Mhm. Vítáme vás u nekonečného seriálu Tlučořovi. Anet, byli jsme a budeme. Autoři? Oldřich Kaiser. A Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučořová. Jiří Lábus. Páťa Tlučhoř. Oldřich Kaiser. Růžena. A Patrik. Oldřich Kaiser. Mirko Hill a Dominik. Jiří Lábus. V dalších rolích? Oldřich Kaiser. A Jiří Lábus. Český rozhlas Dvojka. Láska bez světla. No jak jsme se neviděli dlouho, Tlučořáci, to no. Jsem ráda, že takhle zase vidíme po takové době. No, teď nám to nevadilo. Kávu si nedám, paní Tlučořová, ne, já vás chci pozvat naopak dneska. Já na kávu, dobrou kávu mám výbornou, já mám nový takový ten vařič na to. No, to je pěna jak někde z Itálie úplně. No báječné. Že najednou, když jste se stranila. Ale ne, vy jste se stranili, Tlučořáci. No, a já se říkám, aby ty vztahy byly mezi námi na té chodbě lepší. Takové ty mezilidské vztahy, jak se říká. No tak, tak dobře, tak co? No tak můžeme samozřejmě navštívit. No, já mám pro vás novinu, to budete žasnout. To budete žasnout. No aha, že máte zase zelí, co? Čerství. Ne, to už dělá, ne, na to už jsou stroje. To já nepak, to já nemůžu, já co umřel z dynda, já jsem dvakrát šlapla, já se rozbrečela, to už nejde, já mám takový... Když jste přestala šlapat, jo? No co jsem řel z dynda, já už nemůžu, vždycky ta vzpomínka z toho zelí je na toho z dyndu, jak u naši na ten nádraží. Já vím, no, dynda to byl, že on dělal zasunovače, ne? Ale posunovače dělal z dynda, prosím, to byl tragédia, a on si splet jinou kole a to vlak, no i vlak jel a to hrozné, no to ještě mám někde ty ostatky. Patriku, co je?
Ale nic, že pořád je to celý cítit, když nešlepe. Ale co je pořád cítit, no, ale... Je, cítit, no. Ale můžu vám říct upřímně, tlužohráci, já jsem zamilovaná. Cítit, já jsem zamilovaná. A no, to snad, no. Ale opravdu. A on partner teďka je u mě teďka... Richard se jmenuje. My jsme se poznali, ale tak úplně náhodně, a to je tak bezvadný chlap. A poprvé po té době, to je let, co jsme ze Zdenda, už není, že jo? A... No tak to nám řekněte, jak tomu takhle došlo. No tak jsme se prostě poznali. Ale to je nádherné úplně. Říkám, že tu ženskou nemůžu ani cítit. Co říkáte, Růženka, něco říká? Nic, ne, nic, ne, já dobře. Jsem jenom něco říkala Patrikovi. No ne, já se víte, ale to já... Se na ní zvykneš. Nemůžu se na ní zvyknout, říká. Já bych vám přála taky takový vztah, paní, no, paní Boženovi, asi už jste, vám už ta láska okorala, ne? U vás taky doma asi, ne? No, Dana, my máme, no. Taťko, pořád se máme, vy, taťko, že se máme porád, no, ještě. Tak, no, no, tak pořád, že jo. Jo, to s taťkou, ježišmarja. Jak se říká nám to dupe, že jo, nebo... No, pořád ještě si, ježišmarja. No, to... Už jste přestala šlapat, ale my ještě dupeme, že jo. No, to je, no. Ale víte co, já mám takový nápad bez vady. Bych rád viděl to dupání. Ale nechci ty. Já vás zvu k sobě na chvilku, on tam je, Richard je tam. Slyšíš ale... to, Mirko? Přátelé, já vůbec neslyším, já tady přemýšlím, no. O nové poemě teďka právě. Ale ne, no. Mluvili jsme o tom dupání. No, a tady paní Vlastička je zamilovaná. No já to poslouchám trochu, já tak jako říkám, no tak je to hezké v tomhle pozdním věku. Jakém pozdním věku, prosím vás, pane Hill? Já jsem ve věku, kdy se ještě musím zamilovat třeba 7krát, nebo 8krát. Já jsem ještě pořád žena v rozpuku. No to jste k rozpuku, já jsem se vás nechtěl dotknout. No ještě, aby se si mě dotýkal, tak bych tak měl radost, teda to by bylo. Ale prosím vás, on jen tak žertuje. Vrácnul, paní Vlastí. Buďte ráda, že jste se nerozložila, no, že jste jenom v rozpuku. No. Nechte si to také, pane Tlučo. Ale no tak. Já si mezi vždycky dobré vztahy udělat tady a tak se vás třeba na chvilku ke mně pozvat, abyste ho poznali. Odba. Ne, tak opravdu, fakt. My jsme strašně rádi, Vlastičko, že jste mezi nás zase po dlouhý době přišla, no. A že chceme ty vztahy taky sousedský urovnat, protože není pro mě... Ani pro někoho příjemný podcast vás na chodbě a vy si vždycky odplivnete. A když vás pozdravím. To jsem dělala první 2 roky, to už nepřešlo teďka. No, to jsem právě si říkala, víte, ona takhle ještě jednu věc tak k tomu Richardovi. On má takovou zvláštní vadu, abyste viděli, aby vás to nepřekvapilo, víte. On má takovou nemoc, já teďka nevím, jak se to všechno. On nemůže denní světlo. On taky přes den spí a v noci chodí a my musíme mít pořád ve tmě. On má taky něco s očima, víte, a on prostě on musí mít pořád tmu. Ale jinak je tak bezvadný nebude vám vadit Lužohradce, když bude u mě místnosti jenom tma, ale to nevadí, já kávu připravím vedle v kuchyni, no jo, my si sedem do pokoju. A jak ho budeme vidět, když bude ve tmě? No on je vtipný, on vypráví vtipy, to budete slyšet, ho budete, on je bezvadný. Počkejte, tomu nerozumím. Nebo... Takže on nemůže být ve světle? No nemá rád světlo, on neznáší světlo. Jasně, no, to vím. Taková... Já jsem tomu říká, ten nemocí. Taky byl případ. Šeroslepost. No takhle nějak se to říká, že prostě on... Šeroslep, jakože má jiný... Šeroslep... No tak to se může říct taky nějaký brejlet má by mohl mít, ne, ten pán. Ten Ježiš, ale to je Richard, šílený, ne. No nemůže, on prostě jakákoliv, on musí mít jen tu tmu no, říká dobře, ale pořád. To znamená, že prostě... Že prostě přes den jako nemůžete... No nevychází, on má otočený režim, on přes den spí a v noci rachotí. Co? Tak jako... Jak rachotí? No tak, tak si povídám, já taky, já jsem penzu a v důchodu, no tak já taky přes den spím a potom v noci si povím, já poslouchávám muziku, on miluje hudbu. Já mám ty CDčka s těma Wagnerama, s těma Beethovenama, s těma pasíny, rozíny, tyhle všecky a no. Operu miluje. No. A po nocích posloucháme radio, posloucháme Český rozhlas 2 hodin posloucháme, máme rádi. No, a takže to, takhle. Jak to může slyšet, když je šedoslepej? Ale, no není hluchý, to prosím vás. No tak to je zvláštní člověk. Teď jako hluchý není, ne? No, on dobře slyší, ale akorát s tím zraky má problém. Říká, že prostě jenom ve dne nesnáší světlo. No, přesně. Takhle to je přesně, ano. No dobře, a když je jako ve dne a... No, to říká. A bude v oči, tak co? No tak on neotvírá skoro, on má zavřené oči, on přes den spí, vám říkám, tak jo, to. Takhle on teda musí... A se setmí a pak ožije. On teda musí spát, no, vždycky tam, potom je doma tma večer, on se nají sám, on má hmaty, výborné hmaty má. Hmm. On má také citlivé prsy, to byste nevěřili, ty intimní, ale on je ohromný takhle. Když večer, tak si potom večer si hráme, poslouchá. A do toho on má nejradši alžbetinskou serenádu. To poslouchá,
to poslouchá strašně rád, přitom, když se muchlujem, to je tak vždycky, víte. No, jak podle čeho poznáte, že... No, on má všechno v pořádku, on hmatý všechno, to funguje dokonale. Hmatý to všechno bude. Kluzovzáci, pojďme, no, já vás zvu. No jistě, Maria, když ještě rozlepej prstě, tak to máš jako prostě, když nevidíš, tak jako podle hmatu poznáš všechno samozřejmě. To, no on má speciálně vyvinutý ten hmat. To máš jako podle hvězdu, poznáš. No. Jo, to znám. Koho poznáš podle hvězdu? Ty se na mě nehvizdal někdy, tačko, prosím tebe. To jsme jako kluci říkali, že jo. No. Pojďte, já vás k sobě, vás představím, on je hrozně společenský člověk. On má rád humor, on má vtipu zná, to byla snužka vtipu vždycky. Pojďte dál, no, pojďte. Tak já si na ně aspoň trochu posvítím, ne? No to. Ne, to asi nesmíš, ne? To radši, ne, radši. No tak on třeba na chvíličku třeba zavře oči na chvilku, ale to opravdu nerad. To on má opravdu světlomu, i tak, když má zavřené oči, má tak citlivý. Ani zapalovat všem. Radši ne, maličku svícu na chvilku dáme, jenom na chvíličku jenom. Svícu snese, jo, svícu. Pojďte, já vám uvařím bačnu kávu, mám z toho stroja. To je jak od italského kuchaře. Tak to jsem na něj zvědavý, ale když ho teda vidět nebudu, tak nevím. Budete ho slyšet, to stačí. Richarde, už je vedu, tlučořáky. Já jsem... Halo. Dobrý den, Richard. Jo, kde... Tady, prosím, takhle, já si to trošku tady znám. Já jsem na nohu. Božena Tlučořová, dobrý den. Měreček zůstal doma, on říkal, že přijde jindy, on spíše nějakou tu, jak to říkal, poemu, no nějakou tohleto. Halo. Tady je Richard, drží mě za ruku, víš? No, kde jsi to držel? Richarde, ty zvíře. Ne, to drží mě. Jo, tak, a teď druhou, no Richarde. Promiňte, to byl humor. Počkej, to jsem zase já. Dobře. Jo, takhle. Pojďte. Tak. Pustáte se tuto, se takhle. Ale, tačko, prosím tebe. Tak vidím, no tak co mám dělat? Richarde, víš co, uděláme to takhle. Běž chvilku do vedlejší místnosti, tam je tma, já zatím tady rozsvítím a ještě tady všechny připravím tu kávu a potom přijde za chvíličku. Dobře, tak se rozsvít. Ano, vlastní. Richarde, jděte tam. No. Tak tu rozsvícu, tak si posaďte hezky takto. To je šílený, ale no. Vlastně. Ale on je milý, víc. No, jak voní, tak to má nějaký drahej, ten parfum má drahej. To takovej určitě příjemný. A jak je teda vysoká, já teda nevím. No vysoký chlap, pěkný, on mě ukazoval fotky, no. Ale má takový jako poprsí, ne? Ale cože? Nemá takový jako poprsí. Ale ne, to jsem byla já, pro boha, jo, v té tmě. Ruško, ježiš. Já se v tom taky nevím. No tady byl takový, víš, máš hrozný, to je děsné. Teď je, no tak dobře. Tak počkejte, já tu kávu a už za chvilku přijdu. Jo. Tak se pozadě, hlavně tady ještě zasvítla se pozadě. Jo, aby jsme věděli, kde máme co, jo. Tady máte ty taličky, ty bočárky. A kde bude teda sedět ten, jak se jmenuje? On bude tady, má to křeslo tady, Richard. Tady má křeslo, Richard. Dobře, Richard, tady má křeslo, tak. Jak to bubla, vidíte to takhle? No, to je ten... Trošku zasičíte takhle a za to bude výborná káva. Ježiš, to je ten italský výrobek, že jo? To je Itálie, to je všecko to. Richard mi přivez, on někud to přines, já nebo kud to přines. No, to je espresso se z toho dělá. No, a teďka espresso. No, se říkám, no. A to mám všecko, máme ze zahraničí, on úplně vyměnil byt. Já jsem dělal starou lednicu, podívejte se na tu nádheru. To jsou taky ty americké ty lednice, víte, takové ty retro, jak se říká. Krásnou lednicu ještě mám to nebo kazat. No, máte to tady. Pojďte to myčku, nádhernou myčku, novou no, myčku. No, to je taky retrospektivní, taky no, kouká. Se podívat. No, ale opravdu, fakt je to pěkný teda. Tak, to teda Richarde, pojď už, Richarde, pojď už tu máme kavu, no. Ano, už jsem tady, dobře, já si orientuju, dobře, nemusíš je držet vlastičko, nemusíš je držet za nic, tak, dobře, tak. Mě to nedá, já, vlastičko, Richarde, promiň, já zkusím rozsvítit. Zasni ty, co to děláte, pane Tlučořové, vy jste takový schválník, to nemůžete toto já dělat. Já jsem to jenom chtěl vyzkoušet. No, vidíte to, tak to nesmíte. Opravdu, fakt to nedělá, tak prostě, když mu to vadí, tak... Já se neznat, to je taková nemoc, víte to. No, my víme, no. Vlastička nám říkala. Jste takový nějaký humorný, Richard, vypravit nějakou vtipu. No, tak řekni.
Ale takový vtipy mám, to mě říkali taky. Jo, přijde takhle blondýnka k baru a zeptá se chlapka, vy jste tady pan vedoucí? No pán, tam, jemu se mu líbí samozřejmě vedoucímu, že jo? Tak jí řekne, jo, jsem tady vedoucí, a ona mu v tu chvíli dává ruce na ramena, pomalu krouží prstama okolo pusy a on je úplně vydrážděný, tak já se ty prostě volizovat takhle, že jo? Co jsi mi to dělal s tím prstem, Richarde? No předváděl jsem ten vtip, ne? Aha, to tak, jsi to trhnul, ten prst byl hrozný. No a po chvilce mu ona zašeptá, mohu vám svěřit malé tajemství, a vedoucí odpoví samozřejmě a blondýka mu řekne, byla jsem na vliky a na záchodě chybí toaletní papír. No to já toho postavu narozumím, tomu vtipu. Dobrý. To jsou takové humory, ale má ještě celou řadu dalších. Já jsem asi... No jo, a jenom pak víte, co má láhev piva? Kafe, já... Ježíš, pane Tlučas, vy jste to vylul celé, vy jste to vylul, vylul jste mi to celé, toto. No tady, že tu je tma, tak... Prd vidět, tak... A co víte, hele, co má láhev piva společného s blondýnkou? Prosím vás, vy jste zapalovač, to mi nedělejte. To nedělejte to Richardovi. A víte, co má láhev piva společného s blondýnkou? Obě jsou od krku nahoru prázdný. No, to jsou takový moje vtipy, no. Skvělý, no, bezva. No, tak to je na mě celý Richard, no. No, tak já no, jsem jo. rád, Richard, že poznáváš tady mé sousedy Tlučhořáky. Jo. Tak jsem rád, no, že... No, hlavně, takhle... že se vidíme, teda nevidíme, že jo, že víme o sobě teda, že jo. A... No... No, máte to tady, máte, jak jsem viděl, drahé věci. A... No, Richard, to jsem všecko teďka, všecko nakoupil, má hodně peněz. A co dělá, když takhle nedělá? No tak, on to jak všecko taky zdědil, říkal, velké majetky, on nějaké, hodně zdědil, on nějaké domy prodal, tomu patřilo půlka Olomouce, půlka Přerová, půlka no, Rybařova, tam nebo co, všecko zdědil. A když to zdědil, tak jako vidí. No tak ono se těší z toho, jenom že tak to hmatá na to všecko, no. No ono taky jako teda ten, že jo, půlku Přerova ochmatá, to ona to není žádná sranda, že jo. No, ježišmar, máte no. Obrov kafe, je výborný, teda to jsem naposled snad ještě nepila. To jsem takový kafe jsem naposled nepila. No jo, to já jsem nepil, protože mě to spadlo, no. Richarde? No jo, tak řekni ještě, ať řekne ještě nějaký vtip. Richarde, kde jsi? Richarde? Pane Richarde? Pane Richarde? Že na klozetu. Já se podívám, jestli na klozetu je. Au! Promiňte, pane Tlučhořáku. Richarde, jsi tu na klozetu? Strašný tohle, to no, ta chlapečka. No tak když za to nemůže, no tak co? Šrosla posno. Richarde, kde jsi? Tak svítil do očí. No tak jsem se chtěl na něj podívat, tak co? Tak kde je další? No Richarde, on to... Richo! Kde je? Já nevím, to je hrozné. No, pane tady... Richarde! Teď tady... No není tu tady, já ten... Teď tady byl, že... A tady nic... Počkejte, já jsem tady měl takové... Ježi, kde je? Komodu jsem tu... Kde je to? Moment. Takové... Ten vařič, kde je to? Na to kafe? No to ale... No, tady byla... Já jsem to měl, on přinesl obrazy, tak je to měl... Já jsem to měl zrzavýho taky... Kde jsou ty obrazy? Bože mu ten zrzavý... No to... No tady, tady není. Já tam měla po mamince a po sestřenici jsem tam měla samé drahé šperky, měla jsem tam dva brilianty, to je, já měla studní prsten po ještě po Zdendovi a mě to bylo divné, on mi tak jako bral za prst před chvíl, no já nemám Richarde, to je hrozné, já nemám nic, drahé obrazy jsou, to třeba vrátí, ne? Ten určit, Richarde! Tak to je normálně. Já mám takovou smůlu, to není snad možné. Ještě, že mám vás, Tlučhořáci. Ještě, že mám vás. Vidíš to, Boženko, váš si toho, že máš mě, který nemáš seroslepost. Víš? A poctivýho, že máš. Ale dobré hmat máš taky, tačko. To byl další díl nekonečného seriálu Tlučhořovi. Kdy bude další? Zase příště. Aha. Ta dvojice? Jo.
vítáme vás u nekonečného seriálu Tlučhořovi. Anet, byli jsme a budeme. Autoři Oldřich Kajzer a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kajzer, Růžena a Patrik, Oldřich Kajzer, Mirko Hýl a Dominik, Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kajzer a Jiří Lábus. Český rozhlas Dvojka. Promiňte, prosím. No, co je, prosím tebe? Chodíš jak mátoha tady už druhý den. Takovýhle výpadky, no, to bych nečekal. No, výpadky, to bylo výpadek. No, Silvestr, to bylo něco. Já říkám, teďko, kdy přijdeš, dělám chlebíčky, abys to byl na šestou. No, v jednu, že si odskočíš na jedno, si říkal. V jednu na jedno, no, tak no. A jak to dopadlo? No, Minečku, řekněte něco. Já jsem se tomu, přáteli, zvlášť vyhnul. Já vím, že už teďka v mém věku ten alkohol je zraňující pro mě. To jsou díky dozad alkohol. Protože já mám ten vyšší tlak, tak já radši se opravdu velice vyhýbám. Tak proto jsem tam taky nešel a trpěl jsem tady s Boženkou, no. Když jsme čekali na tebe, kdy dorazíš. No. A ti? Promiň, Mirko, že ti skáču. No, co je, povídej, no, tak co? Že ti přerušuju tvůj tok. No. Tok nebo co? Ale ne. No, říká dobře to, já mám, většinou mám toky vždycky, když mluvím, tak mám takové širší. Jo, to já taky. Je to hodně záznamu, je to hodně záznamu tohle u mě vždycky. Ano, bys to měl zaznamenat, můj tok, vždycky. No, ne, počkej. No, tak jenom, že ti skáču do řeči, takhle. Pomadaj, staťko, jak jsi tokal? Jak jsi tokal, když jsem byla mladá, jak jsi tokal? Ale počkej, mami. No. Tati. No, co? To bylo opravdu, ale otřesně, jak jsi se choval. To je ostuda. No, i syn to řekne, i syn tvoj. Co bylo? No, tak řekni, no, tak. Ahoj. No, Ruško, no, ahoj. Teda, tati, opravdu ti řeknu, že to bylo děsnýho něco. Fakt. Já se fakt stydím. Všechny děti se stydí, tak jim odpros aspoň ty děti, odpros děti. No dobře, ale tak mi aspoň řekněte, jaká ostuda, já nic nevím. No. No teda, tati, opravdu ale. No co opravdu, no tak mi to někdo řekněte, no. To nejdá ani tohle, to já nevím, no tohle to vůbec. Ne, to se fakt nedá. Ne, hele, já jsem opravdu jako zvyklá na všechno, jo. Tohle, že jsi, taťko. Protože mě říkají prostě holky jako drsňačka, jo. Ale tohle, tati. To ti teda řeknu, že to teda byla síla. Ne, opravdu, já jsem byl taky znechucen. To bylo teda hustý. Já jsem byl taky znechucen, přátelé, já byl taky znechucen, opravdu. No, co? Teda, dedo, to no, bylo hnusný, dedo. Co? Jdu se zase ucit. Co, ty taky? Ty taky i ty, Dominiku? Já, dedo, hnusný. No, tady to máš. No, co mám, dítě, já nevím, co bylo. Vůbec, co dělal, nebo co? Já myslel, že jsem byl roztomilej, ne? No roztomilej, ježišmarja, taťko! To jsi nebyl, taťko, to jsi jako nebyl to. To teda opravdu. No, ale chtěl jsem být. Na co bylo teda? Tak mi to někdo řekněte, Hergo, sakra, to se tady nikdo nenajde. Já to snesu, já to unesu, já, ale opatrně, no tak pomalinku. No tak, Patryku, to řekni, no tak to řekni teda, ale řeknu to nějak jemně, to vůbec. Tati. Je to veřejnoprávní rozhlas tohle, to se musí říct jemně. Aha, no tak to nemůžem. No tak naznač. No, tohle. Cože? No, to jsi dělal. To, že jsem dělal. No to jsi dělal tohle, no, to si představ, ta ostuda. Tati. Já byl tak znechucen, to udělal naposled Paul Elliard tohle, a Rimbaud a ten druhej, ten Verlaine to dělali, no a to bylo něco hrozného. No a potom nejenom tohle, tati, no. Ale pak taky tohle. Prosím tě, nedělej to, Patriku. No, to bylo nejhorší tohle, co jsi udělal. Já to nemůžu ani vidět. No, tak teďka nás každé odprosíš. A když jsem to dělal? No, kde? No, předtím i potom. I potom, když jsi potom přišel. No a bylo něco mezi? No. Ne, nebylo. No. Takže ani mezi nic nebylo? Tak teďka pojď sem. Hele. Ruško, pojď sem. Rosím hrách. No. Rosím hrách tady. Ros. No, rosím hrách. Takhle, tak. No, rosím. Tak, rosím takhle, tak tady. Teďka, taťko, klekneš na hrách. No, to nemyslím. Ne, taťko, ne, pojď sem, ty zaklekneš. Tati, musíš, opravdu. No, a budeš. Jsme v novým roce, hele, opravdu. No. Ne, musíš, opravdu, to si nezlopit. Mirko, děti.
kolik let se známe. Já vím, že jo, o to mě to vyčokovalo. O to mě to vyčokovalo tohleto. I ty, Mirko. Já, ano, já jsem byl, já zažil už hodně, přátelé. Ty avantgardisti, ty spisovatelé jsou zvláštní, mají své způsoby, ale tohleto, to bylo něco. To, tak se, pojď, klekni. Klekni? Tačko, klekni. To chceš říct, že já jsem nějakej amrndor dostan, nebo co? No to vůbec se nedá nazvat, co si prosím tebe. No, klekni a řekni, promiňte, odpusťte mi tu strašnou ostudu, co jsem celé vaší rodině stropil na Silvestra, prosím. No? Ne, to je, no? takhle se ponížit, ano, musíš, tatě. Takhle. Tačko, klekni. No. Au, no. To jsou fazole, nebo co to je? No, to je to velké, taky hrách. Prostě to je velký takovýhle hrách, no, tak já nevím, co mi to prodali. No, tak jo. A něco to je, to je jedno. No, Medečku, jak to má říct? Promiňte, omlouvám se celé vaší rodině, co jsem způsobil, jako ostudu jsem vám způsobil na Silvestra. A hlavně mě taky. No, mě taky. No, mě samozřejmě, má mě. Taky jo. Mě taky. A Dominiku to by taky jo. No. A co jsem dělal? To se teďko nedá vůbec popsat. Ne, to fakt nejde. No, myslím, že by to posluchače zajímalo. Ale to. No to už vůbec teda. To jsou slušné lidi, co tohle, co nás poslouchají. Samozřejmě, že jo, prosím tě. To byl nějaký prasata, to by šel určitě tohleto. Chceš něco horšího než prasata, prosím tě. To jsou úplně jeli lidi, ty by koukali. No, to nejsou takový. To je fakt, ale lidi jsou fakt jako bezvadný, férový jako. To víš, že jo. No, tak teďko mluv. To jenom ty seš taková svině, táto. Dože, já že jsem. Ne, tak se s tím směř. Tak, Tačko. Tak a spust. Nekal ho, ty řeč. Šmarja. Jak to bylo? Prosím, omlouvám se celé rodině Tlužořových. Tak, Mirko, řekni to. Celé rodině Tlužořových. Ano, to se mnou musíš vždycky jmenovat. Musíš vždycky jmenovat za nepříjemnost, kterou jsem způsobil při oslavě Silvestra v restauraci U stromu. Andělíčku můj. Ale to nedělej teďka, to vůbec, to se nedovoláš v tvým způsobu života. To je pozdě. No, to je moc pozdě. Tak, takhle. Omlouvám se. Dívej se mi do očí, tačko. Do očí se mi dívej. No tady jsem, tady stojím. Dívej se na prsa, dívej se do očí, prosím tebe. Takhle se dívej, no, takhle, no, no. Já bych radši níž. Tačko, prosím, tak jsem, hlavně to už říkej, prosím tebe. No. Omlouvám se všem u nás, naší hrgocokro. Celé naší, no jak to říká Mireček? Mně se omlouvám, že jsem vám způsobil ani nevím co. No, protože jsi byl úplně namol. No. Tak jo, že jsem byl takhle, jo. No, takhle jsi byl, to tak taky řekni. Jsem byl na molu. A ne na molu. Na mol jsi byl, řekni. Na mol. No, že jsem byl na mol, no. No, omlouvá se celé. No, prostě jsi byl ožralej, no, tak co? No. Tak to zkrať. Za ostudu. Za ostudu. Co celé rodině Tlužořových. Celému národu. No, tak celé rodině to národ naštěstí neví tohle celé. Celé rodině. Teď už to ví možná národ. A je. Ale celé rodině. A Mirkovi Hýlovi. Věrnému příteli rodiny. Konkrétně Mirkovi Růženě. Mně. Dominikovi. Prcku jeden žlutej. Dominikovi. A žije mír. Ale to, Tačko, to jsi říkal na schůzi tohle, jako, takhle končili to jako schůze milice, to si nech tohle, prosím no, tebe. No, a to jsi způsobil, a už to v životě neudělám. A už to v životě. Tak, a teď bych navrhoval, aby každý mu dal jednu ránu, jak se to dělá v tom egyptském světě, rány holí se dávají vždycky. No to ano, rány holí, takže teď to uděláme tak, že prosím, nebude to rána holí, ale rána vařečkou, prosím, možná vemte vařečku tam. Ne, tati, opravdu, Mirko má pravdu. Ano. Opravdu, fakt, musíš dostat na holou. No. Cože? Ne, já bych to řešil předtím, že to je ten člověk nechutný, aby se ještě odhaloval tady, ale... Ne, na holou, vždycky. No to je pravda. No tak dobře, no tak. Egyptě taky. No dobře, tak, víš, jo, jo. Tak dobře. IS to takhle řeší. No, dobře, tak jo. Cože? A nic, to mu nerozumíš. No tak dobře, tačko, ale prostě ježiš, Maral, tak se ty kalhoty jenom trošku se sundej, to je hrozný. Tam máš to tetování, to je hrozný, až jako vždycky vládní program na tom zadku, to je děsný. No a ne, aby se mi mama zala vařičko. No, prosím, to se nevymaže jen tak. Třeba se bude hodit. To ti dal strnat.
Ten měl jehly, tehly, strnat. Tatka. Tak. Já bych to nechal až někdy na potom, ne? Ne, tati. Ne, opravdu drž. Fakt. Uvidíš, že budeš mít potom čistý svědomí. A do novýho roku ti bude hej, opravdu, fakt, uleví se ti. Ale já nevím, co by se mě mělo ulevit. Vidíš, jsem si ulevil už dvakrát tak dneska. No. Tak. Ne. Drž toho. Gaš, tati, jsi chlap, ne? Jsi chlap, tak to musíš držet. Já začnu jako žena, jako manželka začnu. Tak, počkej, takhle. Bože, no. Tak první jsem já, tačko. Au! Tak. Tak, Mirečku, pak děti teprv. Pak děti. Tak, přáteli, já jen tak symbolicky, tak. Teda to bylo sůra, teda, Mirko. Já nemám žádnou sílu v těch rukou. No počkej, až přednazvu Patrik, ten ti dá, počkej. Tak, Patriku, pojď. Tak, pojď, Patriku, tak. Tak, ukáž. Já bych. Patriku, jsi můj syn, nezapomeň na to. No, to teda jo. To vyžene, tati. Já bys to někdy dělal. Já! To bylo dvakrát! No, tak to jednu vymaž. Aha. No, to nějak vymaž tu jednu. Já ti to vymažu. No, Patriku, ty jsi teda. Tak, můžeš mě vymažeš to tetování skoro, prosím tebe. Tatko, nech to tam. Ale ne, máš ho tam. Ruško, pojď sem, ruško. Ruško, tak. Tatínku, já tě mám ráda, jenom trochu jemně, ale opravdu příště už to nedělej. Tak. No, to bylo hezký docela. Dominečku, pojď si dát taky ráno. Ne, jo. Intelektuální sičák. Dedo, pojď sem. Tak, počkej. Au. To stačilo už. Už byli všichni? No. Byli už? Já nevím. No, kolik nás je? Tak se rozpočítejme. Byli jsme všichni nebo nebyli? Tak první. No, já. Ale ne, musíš říct druhá. Druhá. No, jako se to vždycky říkalo, že jo. Druhá. Třetí. Ne, musíš říct. Prvý, druhý, takhle tak se je, to pozná. Takže druhý, prvý, tady, no takhle. Já jsem teda druhá. No, dobře. No. Prvá. Prvá. No prvá jsem já teda. No já jsem druhý. No počkej, to je... Byli jste všichni, ne? Ne, nebyli. No Dominik byl, ten už se učí zase Dominik. Ale počkej, tačko, já jsem vlastně nebyla. No ty seš třetí, tak to máš říct, ne? No já jsem nebyla přece, no jistě, že šumám, máma nebyla. Tačko, nastav to ještě. Nastav ještě jednou. Nastav to ještě, tak počkej. Bože no. No počkej, tak. Ty seš moje žena, víš, že spolu jsme tolik let a rozumíme si. No já to, co jsi udělal, to je tak odcizený. Já ti rozumím, ty mě nerozumíš. A když to rozumíš, tak já ti nerozumím. A když ty chceš, tak já nechci. A když já chci, tak ty nechceš. A to je... Tak, já ti dám nechci. Já ti dám chce, nechce, ty jeden. Postudo, už se obleč. No, tak vidíš. Tak. No vidíš, jak se ti ulevilo, viď? No jak ti je, taťko? No řekni, že tě líp najednou. Takové se cítíš úplně jiný. Vidíš, tati. No, že jo? Že jo, samozřejmě. No. No, tak řekni. Já myslím, že jsme udělali dobrý skutek, no, rodino. Určitě. Ne, fakt, opravdu. A budeme zase všichni táhnout za jeden pro vás. Bez ostudy. To byl další díl nekonečného seriálu Tlučhořovi. Kdy bude další? Zase příště. Aha. Ta dvojice? Jo.